Kickmaster je hra na NES a koukám, že na Rotax máme rekord. To by mohlo znamenat, že je to Kung Fu Master z hracích automatů. To jsem na to zvědavý. No, zatím to nevypadá teda. Já si asi posunu kameru. Já neposunu. Tak to nebude Kung Fu Master. Nějaký příběh to má. A zase nepauznutelný titulky, že jo? No jasně, ještě si to odmáčknu. Jo, kdyby tohle to bylo na Linksu, tak tam by to šlo pauznout. Tam jde pauznout i hlavní menu. Podíváme se, co je tady. Password, tak to asi nebude krátká hra. Ukázka kopu. Zvuky, exit. Ukázka kopu. Vysoký kop. Zmáčknu tlačítko a dám doprava. Nahoru a zmáčknu, to je vysoký kop. Zase nad hlavu. Zametací kop je dolů. Kolínko, voba a dolů, Ježíš Maria. Slide kick. Šik. Double front kick. Sakra, tady nějak moc chmatů. Na levelu 3, až to jde dělat. Na levelu 4, ježišmarja, co to je? Nějaký komplikovaný. Letící kop. No, jsem level 0 zatím. Motýlí kop. A mi ani už neukážou. Dobře, jdem na to. Exit. Start. Tak, nějaký skeletoni už jsou tady. To jsem já, nebo to je nějaká ženská, ne? No tohle už vypadá líp. Ženská, chlap. A nemůžu stíhat číst tohleto. Neumírej! Zachránit princeznu. Jsem poslední něco, asi naděje. Za to zaplatíš Belzet, nějaký nepřítel. Tak tohle, že jsem hrál, jo, to vůbec nic nepřipomíná teda. Sektor 1. Čarodějnický les. Kopání, skákání. Dobrý, mám aspoň správně tlačítka. Jau. Co ty uděláš? Počkej. Ježišmarja, co to je za mega výskok? Já na něj nedošáhnu. Jo, už si vzpomínám, z něj padají vždycky tři věci a jednu si můžu sebrat. Protože ostatní nestihnu. Jo, to se mi líbilo, tam sbírám expy vlastně a já levluju. Level 0, no, pěkně. Ani na jedničce nezačínám, rovnou na nule. On je naváděcí. A nevyskočí, ne, je to lama. A jenže já nevím, co mám sbírat. To jsou expy. No, takže k tobě musím blízko. Tohle flaška je co? MP, mana. Je, tady se ještě nějak kouzlilo. Jiná flaška, taky mana. Diamant? To nevím, co mi dalo. Jo, tohle jsou taky expy, ježiš, ty expy vypadají po každý jinak. Lítající smrtka? To jsem asi nesejmul. Já myslím, na mojí úrovni zdrhne. Tuhle jsem sejmul. Tak aspoň expy. Diamant? Ten nevím, tak ten nechci, když mi nic nedává. Jo, zase tenhle ten. Expy? Dobrý. Co bylo tamto? Sakra, to padá moc rychle. Co je tohleto? Nějaký nohy s hlavou? Zabiju to expy. Dobrý, tyhle jsou velký. Tyhle ty štítový expy. Co je? To jdi někam.
No, to je zase diamant, nevím k čemu. A pečka, tam je nějaká energie ještě. Čekat, ale. Čím jsem to kouzlil? Já asi teďka ještě kouzlit nemůžu. Jo, takhle. Tady si pak něco vyberu. No, ale nemůžu teďka nic. Poklad. Co? Aha. Ne, jo, tak teďka jsem dostal nějaký kouzlo asi. Vystřelí to odrážecí koule a zraní nepřátele. A já si to teďka můžu nastavit tady, jo. Si to vyberu. Teď to nějak můžu hodit, když mám tu manu. Nevím, kolik to žere a ani jak se to hází. Mačknu oba, ne. Mezerník? Aha, mezerník. Dobře. Nevím, kolik to sežralo. Mana 17, aha. Takže asi 3. Expy jsem si vzal, ale tu mám naše 3000, jo. Ale nesmím nechat utíct. To je zajímavá věc, protože normálně bych ho nechal bejt. Ale teďka, když... No šur. Když z něj padají věci, tak já ho chci sejmout. Máme zase expy. No jo, ty expy půjdou. To bude na mě něco foukat, ne? Nebo je to bezbraný? Vypadá to bezbraně. Dobře, tak se tady nažeru, no a jsem si chtěl vzít dvě věci najednou. Jo, není něco? Co to dělá? Ale je to blbý. Já musím radši manu. Ještě manu. Mě zajímalo, jestli si můžu vzít někdy dvě věci nějak. Kdybych nějak jako skočil chytře, třeba takhle, a vzal si dvě, tak je to dobrý. Jo, ty šmejde. Tak. No, teď už mi to nevyšlo. Pojď, prosím tě. Aha, já si budu brát dvě věci. No, tak tady asi ne, ale jo, taky. Au. Tak expy. Smrtka to si radši brát nebudu. Nevím, jestli je to smrtka pro ně nebo pro mě. Ale vypadalo to, že pro mě. 82. Tady bude nějaký boss, ne? To vypadá nějak divně. Nebude. Hezky, 450 expů. Deset. Tak tady bude boss. Tady už se nemůžu vrátit. Tak tady bude boss, to je jasný. Já ho nechci. Ježíš, bába nějaká. Je. Ježíš, ono to neprojelo. Já myslím, že to projede. No, až teď to projelo. Počkat, nechte mě. Můžu vás zabít. Co kdybych skočil a hodil na ní tady tu kouli? Jak to, že se nevrací? Tam to předtím driblovalo přece. Já můžu ho nakopnout. Tak je tady z masy. Jo, on je hned tuhej. A myslím, že vydrží díl. A ona hodí další, že jo. Sakra, kam to hážu? Trochu se mi vypadá to, že ne. No, teďka teprv. Vedle. Sakra, s tím mířením bych měl něco dělat. 55 many. Co to je? Já myslím, že bude vyvolávat znova ty koule. Teďka. Ty nic nevydržej, jde v pohodě. Půjde po mně, ne? Dělá si svoje. Tak ho zabiju. Tak. Už by mohla cípnout, ne? Ktože má... On to skoro neubírá. A je tuhá. Yeah. Samou manu jsem si vzal. Nevím, co padalo jinde. Je, co to je? To chci. Aha, to si mám vzít normálně. Level 2 jsem tam viděl. A, takže life up, jedna magika. Takže tohle mi doplní životnost. Aha, zajímavé. Aha, ono to... Má kódy, ale to má ty... vymakaný kódy, že já když se připojím, tak tam budu mít tu svoji životnost a všechno určitě.
proto jsou tak dlouhý. Mám dvě magie. Takže jdu dál. Jsem v nějaký hoře asi. Sektor 2, no jo. Jeskyně bez návratu. Počkejte, nechte mě ještě. Jo, tady to mám napsaný, ono to žere 3. A tady to žere 60, jo, cože? To hodím jednou a je to. Zatím nechám tohleto. Co to tady na mě jde hnedka? Životnost mi to nedoplnil. Jo, je kostra, jsem si nevšiml, co se to tady děje. Ten na mě nedošáhne, to je dobrý. Ten na mě došáhne. Takže. No, takže ta životnost mi schází, no, jenže já nechci pejtovat, že... Počkat, radši se tady nebudu rozmýšlet, nebo se tady něco stane. Dobře, tak tě zabiju dole. No, jenže tady si nevemu dvě věci teďka kvůli němu. Nemůžu skákat tady pořádně. Mana. Já tu životnost asi za chvíli využiju. Jau, tak teďka určitě. Ne, lepka, jo. Jak to, že jsou tak akční najednou? Aj. Jak to, že žiju? Teď mě to zabilo. No teď jsem úplně mrtvej. Tak počkat. Zakouzlíme manu. Jde to. Dám si tam tohle. Co je tohleto za divný koule? No jo, můžu to skopnout. Hele, tebe tady radši zabiju. Já? Šmejden. Srdíčko, to jsem si měl radši vzít. To by byla určitě životnost. Já můžu mířit i tou koulí? Je? No, spíš by mě zajímalo. No, furt level 0. Jo, ve výskoku. No, ono je to docela ovladatelný teda. A něco bude. Co to je? Nevím. XP. Tak už mám skoro 700. Tamhle na pozadí vysí nějaký kostry. Doufám, že je to jenom pozadí. Že to neobživne. Právě, že dobrý. No, zase tam bylo srdce. Jež. To je nějaký bahno. Co se to tady děje za kolotoče? Půjdu takhle, skopnu ho. Tak mana. Tak tady to skákání bude horší. Dobrý. Vyjde mi to na nohu? Nevyjde. To nebylo dobrý, to už jsem viděl. To jsem měl skopnout, když jsem skákal nahoru. Tak, vždycky jsem si to vyžeral. Pojď. Tak. V konce mám manu, že bych si mohl dát život. Nebude tady boss. Ještě nejsem tak daleko. Dvoje XP pěkně, ale já budu mít level. Tam to jeden. Sakra. To kopání ve vzduchu není úplně nejlepší. Tak, a máš to. 940, tady to můžu zničit. Jsem si nevšiml nejdřív. Jež. No, tak jsem si nevzal nic, no. Sakra. Mana. Ale to už mám 95 ze 100. Manu už nechci. XP, tam bylo srdce. Level up. Dobře, a k čemu mi to je? Jo, že můžu dělat nějaký jiný chmaty. No, jenže žádný... Ježíš! Ono mě to zabilo úplně! Tam bylo nic. No, kdybych si nevšiml, že se to dá zničit, tak bych to ani neskoušel potom. Jak je to s tím levelem? Už mám zase 0. Sakra. No, tak počkat, kolik mám životnosti? Plno. No, tak teďka budu opatrnější. No, to ne. No, to nevypadá.
malý renonc, teď už to půjde. Život, hele. Takže jako bych nic nestratil a mám ještě víc životnosti. Protože to po mě střílí, když to nikdy nedělal. Tak. 730. On mě odstrčil, sakra, měl jsem tam XP. Tak, sejmout. No, zase nic, dobrý. Kdo chce něco lepšího, nemá nic. Budu muset prozkoumat znova ty chmaty, protože už se dostanu na level 1 a budu moct dělat něco novýho a já nevím co. Co já tady mluvím? Tady mluvím. Šikmo. Šikmo nahoru. Úplně nahoru. No to je asi všechno. Tak. Za chvíli bude level. No, tady jsou ty bažiny. A dole lítají nějaký ty žáby, kdybych mohl taky nějak sejmout a něco bych z nich mohl mít. Tady mám krátkou nohu. Nevím, jestli se mi do té bažiny kvůli ním chce. Srdcem. Jsem mohl zkusit. Se mi tam nechtělo a šel jsem tam stejně. Nedobrovolně. Že ty žáby, mně se zdá, že oni odejdou a už tam nepřijdou. Nebo chodí někam daleko. No, radši tam nepůjdu. Je to bezpečnější tady tak. Level up. Tak, no, teď bych potřeboval nějaký ten nový chmat nebo něco. Nevím, musím se na to podívat znovu. Jsem rád, že žiju. Počkej, co si chci brát teďka? Tady něco bliká v té zdi? Co to má být? Tajná chodba. Aha, no proto jsem to rozbíjel. Aha. Ne, lepku si radši brát nebudu. Co já chci? Ale manu můžu mít na 200. Se mi zvýšilo maximální množství many, co můžu mít. Tak ale 2 XP asi. A kdyby tam bylo srdce, jo, tak to chci taky. Mana. XP. Tohle je docela nebezpečný přeskok, teda. Život, jo, což je další, jo. Nějaký štědrý, takže to bude asi těžký. No, lebzu nechci. Asi stejně tu lebzu jednou vemu, protože mi spadne na hlavu, i když nebudu chtít. No, ale já jsem ho sejmul. Tohle se mi tady nelíbí. Prokopávací podlaha. Je to tak, že jo? Je to tak, ale nějaký zpoždění je to. Ale já můžu jít nakonec. A naši starý známý. Není to boss náhodou. Zase nějaký. Ale tohle už bude normální. Ty parchanté. No tam dál nemůžu jít, že no, no jasně, musím se prokopat sem nahoru. Když to tady prokopnu, tak on mi spadne na hlavu. A zastav, zastav, zastav. Nech se zabít. Nějaký tvrdý. Tak teďka tohle to tady prokopu. Z té zavohinky, to musím nějak spacifikovat. Jenže mě to zastřelí, takže já půjdu radši se. Tam mě zastřelí ten zprava zase. Ještě ne, jo. Podle mě střílej do země. Tak. Zničeno, a co ty? Půjdeš nahoru, umíš to, neumíš. Jdeš dolů. Jak to, že je tam smrt? Když jsem tam odsaď přišel, to jsem měl posunout. Sakra. Počkat, vůbec nepoužívám kouzla. No, to mi moc nepomohlo teda. Radši ho zabiju normálně. A nebo tam nechám úplně. Tak se taky musel trefit. Ne, musí mě to spražit.
Teďka to vystřelí a to zabiju. Ještě si naberu v obě. No a teďka dole už je to nebezpečný. Teď už tam nesmím padat, no tak to je blbý. Musím rychle proskočit, to jsem úplně ve špatném momentu. Ale jsem tady. No to jako zblejskne, tak jdu tam, zabiju to. No, jsem si měl vzít ten prostřední, ten byl asi za víc. Počka doprava, tady je zase smrtelná díra. Tak. Jak to, že tady nikdo není? Tady bude zase boss, ale ne. Tady je zeď, že nemůžu jít zpátky. Co to tady děláš? Nič se. Hlavně se netoč. Žába. Ty vypadají jak z pátýho elementu. Ty funí. Tak. No, jenže tady bude zase nějaký boss. Já si musím dát životnost. Víc si toho nedám. Žába. XP. Ježišmarja, musíš jezdit. Žabo. Jsem efektně zabil žabáka. Není vás tady náhodou nekonečno. Když jsem si před chvílí dával životnost a už zase nemám. Ne, XP. Nevím, proč jsem si je vybral. Ne, to je jedno. No, tak tady mi pěkně ubrali teda. Dlouho nic, takže boss. Dobrý. Co s tebou? Mám tě zabít takhle? Ne, ještě nejsi živá? Tak to budu muset zabíjet asi tamhle ty... Ježiši, co to je? Čau. Já umřu. Hele, no, to zranilo. Au. Asi je nebudu zabíjet tady tím kouzlem, ale budu je zabíjet po staru ručně a bude. No, jenže já tady mám plnou životnost a oni mě tady úplně zmasej, že nemám nic. Všechno tady vystřílím. A nebo je zabít ručně a ušetřit si. Asi takhle ušetřím, když si nic nevemu. Ušetřit si na životnost. Takhle mana, to bude lepší. Mana nikde. Ne. Hezky. Dvě many, ale vpravo. To je blbý. To aspoň něco. Mana. XP. Dobrý. Žiju docela. A teďka já zkusím to bez kouzla. Enemy, jak má tak málo života. A přitom tu čáru má úplně až na konec. Budou nějaký další bossové, kteří to budou využívat. Tak, jo, ty seš tamhle dole, to bych tě mohl. Jo, počkej, já můžu vlastně střílet i nahoru. To využiju. Rozstřílím. Hele, mrtvý jeden. Tak. Já už nemám. Nemám, už musím ručně. Tak plivní, tak pojďte někdo dolů. Hehe. Nehybejte se tolik. Co to mělo být? No, nemůžeš za obraz, co? Tak. A poslední ještě. Jenže počkat. To není ono. Teď boss má furt stejně životnosti, já jsem mu nic neubral. Tohle nějak, to jsou nějaký mrchy pomocný jenom. No, co teď? Teď vyvolá nový, ne? Jsem měl střílet do ní. No jo. Jo, aha, počkat.
teďka ji jenom pozabijím, ona už nic nedělá. Tak to je v pohodě. Snad. Cože? Tu už je po ní? No zvláštní boss tohle to byl teda. To teda jo. Já jsem myslel, že to bude trvat díl. Takže tady máme nějakou dvojitou sílu. Magie vytvoří dvojče. Takže já se rozdvojím. Kolik stojí? Podíváme se, kolik stojí. Ne, já jsem se nepodíval, kam jsem došel, sakra. Počkej, tady to máme. Já jsem něco někde vynechal, jo. 20 to žere. Musím vyzkoušet. Cože? Já jsem si to nevzal. No teďka. No, on dvojče. Jo, on půjde po něm asi. Já ho mezi tím zabiju. Aha. No to myslí, to je všechno, to myslí, že žral 20. On bude asi dobrý na bose možná. To jsem nic nedostal. Srdce. Aha, ono nebylo vidět, jak to bliká. Co to tady za červenou kyselinu? Mana. To byla mana. Mám 7. Tamhle dole není to náhodou díra, doufám. Radši to přeskočím. Ježíš, co to je? Já jsem si chtěl vzít jenom bedínku. Mana 17. Ježíš. Maria. Dostal kopačku za to, že se... Ty parchante, jeden. Já jsem mu tam tak krásně naráně. No, tak už jsem vyzkoušel, že to díra není. Co to je za dalšího bose? Nic jsem se ani nerozkoukal. Já, po mě hází řetězy. No, teď úplně blbě se tady nechám zabíjet. Kolik mám? 0, no. Jo, on je to nějaký lepivý, že tam chodím pomalu potom. Au, no tak když nevím, kudy ten řetěz přiletí. Aha. To bude horší. Ne, nebude to horší. Au. Co kreje? Životnost? No, tak teďka, když jsem na začátku, tak mi to dá srdíčko. Další. Mana. No, teďka už se objeví von. Já si to stejně vemu. Mana. Co se tam objeví? Au. Třeba zjistit, kdy hází ty řetězy. No, to nezjistím asi. Co dělá, jak chce? Co chce? Jau. Jak to? Když se nehejbu? Ne. Nebo jo? Ne, on to hází, když se mu chce. Teď hodil kouli. Teď neudělal nic. On asi náhodně dělá různé věci. Ne, to jsem udělal blbě. On teďka už má velkou životnost. No. Jo, jeden řetěz mě zabije víckrát. Taky nový poznatek. Jau. Asi nepřežiju, i když docela už máme stejně životnosti. Docela mu dávám nakládačku. No nevím, jestli bych tohleto označil za nakládačku poslední ránu. Zhebnul. To byl normálně nepřítel a jdeme dál. Jasně, no, ještě mi sem dejte nějaký nový. Ještě já nemám ani na to, co to je. Zákeřná bedna. Tak, já jsem myslel, že v tom dostanu nějakou manu. No a zase od začátku. To není dobrý. Jau? Co to tady má? Co to má být za propracovanou hru tohle? Co to dělá? Má dělat furt to samý. Srdce? No, teďka se mi hodí. Mám ho zabíjet vůbec? Co on mi dá? Jsme to nějak chytře. Tady mám použít určitě ty chmaty, nějaký ty slidy. Já samozřejmě už nevím. Kolikátej mám level? Pořád 1, no tak to moc neudělám.
Počkat. Já tady skopnu takhle, když bude na tom stupínku. Tak. A nečekal. Mana. Další mana. Já bych měl tady využít nějaký ty kouzla. Tady mě zabíjí všechno, on mě zabíjí a všechno, co kouzlí, to mě zabíjí. Co si objevuje na tom místě, kde jsem naposled byl? Tak. A je to. No. Tak teďka mám aspoň půlku života. Co to je? Nechte mě pro boha, prosím vás. Jste nováděcí. No, co s váma ale? Sakra, tamhle to je ale zlá bedna. To taky nechci. No, zabitej. Zabitej, no tak ty asi. No, oni jsou jenom tak trošku splašený a jinak je to v pohodě. A co s tímhle? Kdybych s tou koulí mohl aspoň nějak normálně mířit. Když to takhle pustím, tak je to o ničem. Tak ji musím zabít. Cože to mě hryzne hned po mně? Cože? Tak co s ní? Já se teda připojím. Aspoň uvidím teďka, kam jsem to šel, do nějakého hradu, no. Stronghold. Belzedův první Stronghold. Počkat, tak na tebe udělám taktiku schod. Tady je to srdce asi vždycky. Než se sem do Belha, proboha, pojď. Vždyť ho jasně trefuju. Jo, útok zadkem. Dobrý. Tak. A tohle nemají obranu, když přiběhnu a hned je praštím. A tohle teda zabít primitivně. Zabít. Možná ještě jednou, tak. Dvakrát, do prčic, nemám se hejbat, když se... To jsem to zvojtil. Moc blízko jsem byl, pojď dolů. Na moje místo, no. Asky třikrát smusím. Už když mizel. No, jsem nic nesebral zase. Tak, kungfisti, pojďte, já už se vás nebojím. Možná to je ta chyba. To je určitě ta chyba. Srdce tam bylo, no, ale co s tímhle? Tohle si vůbec nepamatuju, nebo jsem tady v životě nebyl? No, jsem tady asi nebyl, no. Sakra, co s tím? Kolik mám bodů vůbec? Já jsem to hrál asi na expy. Ale já jsem měl víc levelů určitě. No já to zkusím nějak přeskočit. Co tady máme? Nemůžu vyvolat toho dvojníka. Že by šla jako po něm. Zkusím. Asi jsem si to nezap. Že já to takhle vyvolám a jdu. Ona se nezbudila. Počkat. Řeknu si to zpátky. Tady bych ho mohl trefit takhle krásně do kebule. Tak. A mi to vyšlo. Hele, tady jsou ničící šutry. Nebo jenom tak vypadají. Ale to asi k ničemu. Já jsem ho napraskat, to je všechno. Já ho chci zničit, když už to tady je, tak to potřebuji zdemolovat. Takhle normálně vybuchuje. Efektně, nebo... Tam něco bylo. Zbytečně plejtvám čas u nějakého blbýho šutru. A ho tam nechám. Tamhle nahoře něco je. Nějaký atomový výbuch tady běhal. To jsou expy, ty si určitě vemu. Počkat, zabiju atomový výbuchy. Já je nezabiju. Já jsem skoro mrtvej.
tak teď už nechci jít ani horem, ani spodem. Když půjdu spodem, tak tam na mě něco vybafne. Já umřu. Počkat, co bych to dělal takhle dolů? No, jasně. No. Snaha byla. Já zase odsaď. Tady už jsem nemohl nikdy být. To bych si pamatoval. Srdce úplně zbytečný, druhý úplně zbytečný. Tak tohle tady uvraždím. To by měl být v pohodě. Celkem. Aspoň jeden exp nějaký, ten malej. Možná to dává i víc tu, proč jsem nebyl připravený na takový přepad. Co ještě udělám takticky nějak? Tady nejde jenom stát jako lama a mlátit. Sežer ho. No to je zase nespravedlnost. Když už chceš žrát lidi, tak ať si sežere jeho. No a teďka tady bude blbnout a co já s tím udělám? Jak to se zbudila? Počkat. Já si dám zase návnadu. Oni všichni půjdou po něm. Já si v klidu odejdu. Proto mi to určitě dali. Takhle. Protože zmizeli. Já jdu pryč, já jdu pryč, já jdu pryč. Tak. No. Já si tohle nechám. Nebo počkat. Já radši si vemu tohle teda. Já zkusím jít horem. Co to? Já jsem se tím praštil. Ježišmarja, výbuchy tady všude vylejzají. No, tam jsou expy. 4 jsou tam. Oni jdou určitě lehko zabít. Já se jich bojím. Zbytečně úplně. Já stejně musím zabít, že jo? Tamhle se zase praštím do hlavy a spadnu dolů stejně. Takže já je musím tady nějak vykuchat. Jej, co úplně trapný. Spadne mi na hlavu. No, odkud se to rojili? Tamhle jsou zadarmo expy. Teď se teďka podívám, 35. To nejsou expy. Jo, jsou, já jsem koukal na manu, takže zase nic nevím. Ale tady by mohla být tajná chodba. Jo, takže ty šutry vybuchují takhle efektně normálně. Sakra, to je dlouhá chodba. Asi nebude ani tajná. Bude jenom, abych nemusel horem. A ježíš ninja. Kam šel? Odešel. Tak si odejděte, no. Mně to nevadí, na čas to snad není. Stej prokopu klidně celý level. Ta spodní noha je silnější než... Počkat. Spodní noha, jeden kop. A nahoru musím dvakrát. Někdy. To záleží si na tom šutru, jak je tvrdý. Ježišmarja, kam to vede, tohle nemám rád, tyhle ty díry, když tam vždycky umřu. Mám tam skočit. Můžu jít zpátky. Nemůžu, tak mi nic jiného nezbyde. Tak to asi nebude smrtelný. Ale bedna. O, kouzlo nový. Našel jsem nevím co. Tadle magie udělá nevím co. Tak, to je dobrý. Taky dobrý. Počkat, kde to jsem? To jsem někde jinde. Magie udělá nevím co. A kolik stojí nevím taky. A nic nevím. Co to je za magii tohleto? Tak já ji hodím teďka. Nic to nedělá. 42. To prostě žere jenom manu. Oni jsou všichni nějaký vyděšený a zdrhají od něčeho a já tam jdu dobrovolně. Ježišmarja, teď jsem chtěl použiju manu, teda použiju tu kouzlo. Už to ani nežere manu, jedna mana sežraná. Au.
Co bych si tady dal? Falešný cíl, to je na prd. Zkusíme tohle zase. Zabít. Hezky, co to mělo znamenat, jak to se nechal takhle zabít. Protože to zase nebyl žádný boss, to je nějaký normální nepřítel tady. Vlastně někdo poběží, že jo? Hele. Mana. Ježiš, co to je? Toho se bojím, toho tam nechám radši. A jdu sem. Aha, nejdu. Ježiš, ono to tam nejde. A sakra. Tak počkat, ale proč to tady je, abych se schoval? Abych ho nalákal sem a pak ho ustřílel. Protože teďka se takhle rozeběhnu se. Takhle ho neustřílím. Je, ono se tam nedá trefit, sakra. Tak musím být odvážnější. Tak. Hele, co zmenšil? Co to děje? To mění podoby. Zabij mě to hlavně. Au. Co to mělo znamenat? Sakra, co to... Co ty za zády? Počkat. Tady mám kouzlo, který nevím, co dělá, nevím, kolik žere. Tady se něco přeskočím. Tohle je falešný útok. Nebo falešný člověk. To by mi možná pomohlo, on by do něj mlátil, abych do něj mlátil z druhé strany, a to je nějaký komplikovaný, ale... No ale toho nejdřív musím zmenšit tím prvním kouzlem. Uvidíme. No, tak já si vemu diamant, pořád nevím k čemu je. Teď už si vemu XP, ale já budu mít druhý level. No, tady bude tenhle hnusný boss. Poloboss, neboss. Kde jsi to zastavil, tam tě netrefím. Tady dole zastav. No, stůj, sakra. Tak. Stůj, víš, co to znamená, stůj. No. No teďka už ho tak krásně nechytím, sakra. Proto byl asi tak jednoduchý. Vystřelí přímo na mě, když utíkám. Stůj a počkej, až přijdu, sakra. To nedopadne dobře, tohleto. Jo, on nejde po mně, jo. To vypadalo, že... Jo, jsem vystřelil víc. Jsem asi dvakrát zmáčknu jenom. Jo, tady budou driblovat. Jestli navždy, tak je to... Je to dobrý, ale mu to nafackovalo, au. Tak to není dobrý. To nevím, jestli překonám tohleto. Tohle polobose. Určitě mám využívat level 1. Nějaký ty nový chmaty, který by mi hodně pomohly určitě. Nahoru ke mně potřebuju. Tak, ale ne do mě, ježišmarja. Teď jsem prokop vedle, sakra. Ale nic se nestalo. Ne, už zase ty řetězy. Nech toho proboha. Pojď normálně sem nahoru, já tě tady normálně zabiju jako vždycky. Ne, řetězy nedělej. Tak, konečně. No a docela čiju. Teď tady budou ty kungfisti. Já o nich moc dobře vím. Akorát nevím, jak na ně. Každopádně jeden je tuhej. Pojď dolů aspoň, tam machruješ. Na mě normálně hodil hvězdici. No a co s tímhle? Jak to?
No teďka musím vyplejtvat manu, protože se musím dát tohle dvojníka. Zdrhnout jej. Tak. Zabito. Takže už to tady všechno. Jo, oni tamhle visej. Tamhle visí ten výbuch. Nějaký měkký. A nejdřív si to tady pozbírám. No, srdíčko tam bylo, do prčic. Všechno vyžeru. Mi tady dávají proto, že chtějí, abych měl další level. A ten použil na to bosse a všechny ostatní srdce. Moc to nedodává teda. Tři kapky, jo. To tady bylo, to tady nebylo. Nebo jsem si toho nevšiml. Jsem to vyžral. Hele, jo, level up, aha, už myslel, že jsem dostal život. Ne. Doprčic, teď mě tady bude otravovat. Pojď do. Ježišmarja, dělej, spadni dolů. Onem. Tak, přeskočím. Ale zase, kdybych je zabil, tak bych z nich něco měl. A co kdybych sem vůbec nešel? Já sem nepůjdu. Tam je to moc zlý totiž. A tam stejně ale určitě dojdu někudy jinudy. Tohle nechám proběhnout, ten se dobře se bojí. Ten se taky bojí, tak. Jenom já tam jdu. No počkáte, já dělám nějaký ty skluzy. Aha. Ne, já už nemůžu zpátky do prčic. No, protože jsem objevil skluzy, sakra. To jsme projeli až na konec. Tak tam půjdu příště, no, ale já si myslím, že dojdu na stejné místo stejně. Proč to někdy projedu a někdy to neprojedu? Čím to sakra závisí? Nevím. Počkat, tady je jiná bedna. Tady je víc beden. Co tam bylo? Nevím. Tady je ta blbost, která mě teleportla někam. A já jsem si to tady nemohl vyžrat. Diamantík. Aha. Já si chci vzít tu blbost. Počkat. Já si ji nevemu. Sakra. Počkat, já to udělám skluz. Tak. Ta bedna už někam odešla, ne? Už jsem tam mohl jít. A sakra. No, takže tady zase nevím. Jenže ono mě to portne někam se. To je asi ten problém. No. Já si teda tady vemu normální věc. Já jsem nečekal, že tady hned... Lebza! No, tak teď víme, že to opravdu zabíjí. Bere to životnost. No a jsem tady. Ale ne, to ne. Mám nula životnosti, co s tímhle mám dělat? No, ještě tady lezu v tom slizu pomalým. No a teď už nemůžu jít zase zpátky. Jak tohle zabijí, to byl úplně zázrak, že jsem ho zabil. Prčic. Tak. No. Tak nic, no. Uklepu. No, skoro jsem ho zabil, jenže došli mi. A bude, no teď ho musím ukopat, teď už má nula. No, to se musí podařit, to je úplně jasný. No jenže já než tam k němu dolezu, tak on už dávno je tady a zabíjí mě. Hezky, to byl přesně mířený kop. Tak. To jenom díky tomu, že správně zastavil, kde měl. Tak, tady máme zase tu manu. Tady nahoru zase nejde jít. No a teďka já už ho tady neumlátím, že jo, tímhletím. Já budu se umlátit ručně tentokrát. No nevím, jestli půjde úplně.
Ne, hele. Ale počkej, já můžu dělat exkluzi. Žába. Fialová žába, pojď sem. Ona zdrhla. Já jsem chtěl věci. Ježíš, co je zase tohle? Není to boss. Samozřejmě, že je. Pojď dolů, nech se zabít. Ale nestoupej mi na hlavu mezi tím. Tohle už je normální boss, doufám. Mám jednu manu. Sedni, sakra. Já nepůjdu nahoru. Nebo půjdu. Ale na mě nesedej. Au. To ne. Čekat. Zabít. Tak. Hehe, teď se ti to nepovedlo, co? No, teďka mě tady zmasí. No, na tři čárky. No, mám čtyři, no, ale... Jsem strašně pomalej, mi přijde to chození. Nedošáhnu na něj. Můžu tady dělat skluzy. Možná v tom skluzu jsem nesmrtelný. Asi ne, už máme stejně, no. To není dobrý. To nečekal. Že by tohle byla taktika. Skluzy, tak. Tím ho nalákám a pak ho nakopnu. Au, ale nesmím vlízt do toho blesku, jo. Nalákat? No jo, pravdu, že jo? Jak to doprčit? Tak kam mám jít? No tak to jsem udělal úplně blbě. Do slepý uličky vlítnu. Já se můžu připojovat nekonečně, asi ne? Teďka bude asi poslední. Tak teďka to udělám jinak, ale. Tak, ty si jdi pryč. Já ti skočím na hlavu, ale si mu srdce, že to vůbec nevadí. Nebudu tě zabíjet. Protože já půjdu úplně jinudy. Nejdřív tady toho dokopu. Já nemám vybraný kouzlo. To není úplně chytrý, ale tady na to ho nepotřebuju. Proč lezu takhle blbě do něj? Hezky. Tu hej. Takže, kungfisti, pojďte na to. Já nemám skluz. Já potřebuji level. Ten skluz byl dobrý. No, hvězdice dozad. Ne, lebzu ne. Tak jsem si ji vzal. Nechám tam bejt. Všechny tam nechám, oni chcípnou. A oni zmizej, no jo, tak co já tady s nima blbnu. Ježišmarja, on se tam skáče jen tak pro srandu. A potom vystřelí dopředu. Expy. Ježiš, ještě moc expu. To tady asi nenazbírám, když jsem jich polovinu nezabil. Ale já to můžu proskočit, aha. Že by to něco úplně řešilo. Tak já nevím, kdy on skáče. Rozhodně někdy, když já to nečekám. Dnes si vemu všechny expy. Kolik mám? 1830. 1880, takže 50 expů to dává. Teď to dalo 100, tohle je nějaký jiný znak. Ono se mi to zdálo. Teď koukám, jestli se mi to zdálo a nevadí. Tyhle ty musím zabít. Protože jdu horem. To bylo nějaký rychlý. To je takový akční. Tak, bylo mi to k ničemu.
tady někdo poběží. Expy potřebuju, sakra. 10 expů. Abych na něj mohl použít. Co to děláš? Nějaký kouzlo. Tak si nevedu nic. Proč já tady nemám nic ani navolený? Vyvolený taky ne. Oni mě ještě ke všemu zabili, když jsem si myslel, že mi to tak krásně jde. Jak to? Já jsem vůbec nekoukal. Jsem se mohl dát životnost, kdybych viděl, že má málo. Ježíš Maria. Takhle by to nešlo, au. Já no, tak ještě třetí útok na mě zkus. Tentokrát tě zabiju, protože mi chybělo těch 10 expů a na tom jsem skapal. Uni, nebo nedělej nic teda. Tak. Musím muset se hezky. Tak. Tak se mi to líbí. Se ten opičák. Co objeví ve mně, no? Co to má znamenat? Aspoň dvakrát. Já jdu radši nahoru, tady to mám. Tady už jsem zvyklý. Nejsem prokop vedle. Tak. Dobrý. Tuhej, nějaký expy jsem sebral. Teďka skunkfit ještě tyhle. Proč s nima bojuju tady nahoře? Protože... No, něco jsem sebral. Takže tady to musím zase proběhnout. Kunkfista, oni zmizej, tak. Tyhle ty výbuchy, to je horší. Tak soustředím, že ani nezbírám věci. Tak tohle je vyžený. Tyhle už jsou měkký. Stačí jedna rána. No tady unikly expy kvůli němu teďka. A jak ztrácím životy, to se mi nelíbí. Málo života. Expy sice budu mít. Level up. A už mám skluz. Hihi, teďka jsou na mydlení. Když mám málo. Udělá ti ten skluz něco aspoň? Neudělá. Dobrý. Počkat. Já nemám šedé. Ono to chce šedé, že jo? To chce 60. To do prčic. Já mám pade. Teďka mám expy a zase nemám manu. Takhle tam nechám, radši oni jsou dost nebezpeční. Ježišmarja, další. Jsou dost nebezpeční. Mě zabije. Já nevím, co s ním. 49 many. Ježiš, ono jich je tady nekonečno, nebo co? Životnost. Uf. Škoda, že jich tam nebylo nekonečno, protože bych si nabral všechno. Takže teď jsem někde, kde jsem nikdy nebyl. Ježíš Maria, ne. Projde on sem ke mně. Hele. To má znamenat. Co s ním? Bych to mohl prokopat takhle nahoru. No tak je normální. No mě máchne. Jsem měl používat kouzla. Ale já jsem jich měl stejně málo. To by nevystačilo. Sakra, je to nějaký komplikovaný. A když tyhle ty jsem zabíl na začátku tak nějak úplně jednoduše. Jsem prostě přišel, kopnul a bylo po nich. No teďka mě ty. Hezky. Kopačku. Tak pojď. Takhle ne. Jak jsme se to učili? Bez řetězů.
vidíš, že ti to jde, když se chce. Tak. Nějakou manu jsem si sebral. Ježíš Maria, nemůžete mě takhle překvapovat rychle. No, dobrý. No. Skočím, skopnu. No, tak jsem si vzal diamant, který jsem jedinej nechtěl z těch všech věcí. Ty si ho mám aspoň expy. No já zase bedna. Nevím, jak jsem teda předtím udělal, že jsem jí přeskočil. A ona se nevzbudila. To byl taky nějaký zázrak. Já jsem původně si chtěl vzít ten diamant tady nahoře jenom. Všichni mě tady otravovali, až jsem je musel pozabíjet. Tak. No, dobrý. Ale tam byla, tam bylo srdíčko. To už bylo nesebratelný. Ježiš, já si ho nevšim, že tam ještě je. Level up takhle brzo. Jsem se nemohl rozhodnout, jestli co chci. Já jsem chtěl manu, no. Ani jsem o tom nevěděl. Jsem si nevzal nic. Tak, dáme ten pár tady už. Už tady se belhá. Já tam nechci. Já snad budu zabíjet takhle, protože to je nebezpečný. No, taky bych mohl nejdřív vyskočit, tak. Ne, noha dolů je rychlejší. Tak. Kolik mám? 66 many. No, takže teďka bych ho mohl ustřílet. Ne, tady to nemá cenu tam chodit. Jako. Čemu to je? Možná tam mám vykopat jenom tím slidem. Místnost. A pak ho takhle projíždět. Tohle nechci, dejte to pryč. A zatím se mi to daří. Žába. Nechoď pryč, už tě chci zabít, když už tě tady takhle dlouho zabijím. Ona plive. Ježíš, ten už tady byl. Jde to vůbec zabít? No jde, konečně. No ale skoro nežiju, asi musím dát životnost. Toho levelu 3 se asi nedožiju teda. Dobrý. Tři kapky tamhle bedna. Co když bude zlá ta bedna? Ale dole může být zase smrt. Já nepoznám, jestli tam můžu spadnout nebo ne. Já půjdu nahoru. Když ono to kape ještě po každý jinak. Aha. On se dokonce musí jít dolů. A teďka jsem se dostal určitě někam, kde už jsem předtím byl. Ne, já tam nejdu. Já k ním nejdu. Teď jsem určitě někde, kde už jsem předtím byl. Já zatím to teda... No. Nebo ne. Každopádně tenhle nějaký hnědej. A hlavně mi na to ono nevystačí. Já jdu pryč, já jdu pryč. Ono mě to pustilo. Hele, můj oblíbený boss. Tak, počkat. Nesmím tam slidovat, když je tady. Teďka. No jak tohle to mám přežít? No nakonec nejhorší jsou tam ty lasery. Někdy se vyhnu úplně krásně. No, začínám u něj. Tak
Vai na copu. Můžu se slidovat, no. Pojď sakra blíž. No jo, nejde. No, to je dost. Že ho nakopnu. A on mě pak trefí. Musím být pod tou koulí. No, už mám málo. No, musím zabít, kdybych nechtěl, ne? Koula mu. Bych ho mohl takhle... Mám to vybraný, mám. Proč mi to nejde? Že nemám manu, aha. No, tak, ale proč teďka to nešlo? Mám tu nohu strašně krátkou. Ne, tam nechtěl. Jdu pryč. Z nějakého důvodu se stalo něco, co jsem nechtěl. Už mám zase míň, no, do prčic. Tak pojď do prostředka, já si hezky takhle podjedu. To bylo úplně hezky. Já musím jít blízko k němu. Ale když jsem úplně blízko, tak on mě zase zabije, že se ho dotknu. Ale tak asi se jde napojovat nekonečněkrát. Toho musím zabít přece. A tady ty taky musím nějak... Prčic, ty bych... To bych to musel dát zase celý znova, abych se podíval na ten návod. A nebo si zapsat ten kód, ale to budu týden psát kód. To jsem chtěl. No, tentokrát mi ubral. Ani srdce mi nepomohlo. To je blbý, že já se ho dotknu a ono mě to zraňuje. Ještě mi to odkopne. No, mě to schodí vždycky. Zase málo. Tohle jsem si myslel, že mě taky trefí. Au, neměl jsem tam chodit, to byla moje blbost. No, zeblo to. Jsem taky na pokraji smrti. Nevím, jestli tyhle ty tady mám zabíjet, já je radši nechám bejt. Teďka totiž všechno zmizí. Tak. No a teď mě zabijou tady, ale. Takže tyhle ty... Aspoň mi přišli, že jsou zlý dost. On skáče takhle blbě. No, ty nahoře jsou v pohodě. Jeden spadne a hned toho zabiju. Tak. A nic si nevemu. A tenhle ten je horší. Takový taktický. Ještě 200. To teda nevím. Ještě 100. To je jenom za 10, jo. Ten kulatý znak. Tak, level up. Já jdu normálně spodem, nahoře je to nějaký nebezpečnější, se mi zdá. No ale tohleto, teda nevím, proč někdy to prokopne a někdy to neprokopne. Teďka jsem tam nedošel, teď je mi to jasný, ale... Ale i normálně. Teďka jdu, sklouznu se a jde to. A teď to nejde. Z nějakého důvodu to jenom jde někdy. Takže
tohle jsem říkal, že tady si to můžu vyžrat a pak se k tomu vrátit nahoře, že jo. Což teďka už nepůjde. Když jsem šel sem. Já jsem se tam něčeho bál, že jsem zdrhnul radši nahoru, že jo, takže já se asi budu věřit, že jsem se bál a zdrhnu rovnou. Tohle ta divná magie, možná by mi to někde pomohlo tam, kde nevím co a jak. Srdce kolem nohy mi prolítlo. Tak teď už jsem propas příležitost ho ustřílet. On byl mimo úroveň, tak teď už jsem úplně v čudu. Teď možná mimo úroveň nebyl a byl jsem mimo já zase. Proč je tady teďka srdce? Víš, ho nepotřebuji, kdyby tam byly radši XP. No, to vlastně nějaký třetí level jsem v životě nedotáhnu. No, tahle ta noha je hrozně pomalá. Tak zastav se, já tě ustřílim. Ani na to nepočká. Teď můžu jezdit akci. Je o ničem. Dokud nezastaví na mý úrovni. Je to furt o ničem. Trefil jsem ho. To je všechno. Jedna rána. Už myslel, že bude dávno zastavovat o nic. Teďka naklepat mu. Naklepáno. Teď ho musím nějak dodělat. Hezky, já jsem ho doklouzal. No, tak to je bylo. Já potřebuji zase nějakou manu ještě. Hele, je tady. Abych se zbavil tohohle největšího, ty malý. Nebo já ho můžu potom projet vlastně, nemusím tady s ním blbnout. No, tohle bych radši ještě neprojížděl. Když mě jednou sekne, tak mě ubere. On utek? Neutek, tak jsem utek já. No a jsem tady. Hnedka se nechám spražit. No, on je moc takovej rozčepejřený, no. Nažiju. Moc dlouho žít nebudu. Aha, jsem se ho dotknul, to je na milimetry. Ment. Tak bych si to mohl vzít. Třeba mi to něco dá, někdy. Tou nohu vždycky jak roztáhne, to mě klepne. Byl takhle založený, nebo i takhle. No a teď vždycky vytáhne ty nohy, čutne mě. Přitom mám víc životnosti. Stejně to nedá. No, už mám míň. No, tak zkouším všechno, ale nejde to. No, musím dát end a podívat se. No, tady mám kód. DG84MNC3FQVSZ. Teď se podívám, když vím, co to znamená. Vysoký kop.
Normální. Můžu na levelu 0. Vertikální kop na levelu 0, když dám nahoru. Sweep, zametací kop, dolů, ten je nejrychlejší, na levelu 0. Kolinko, obě tlačítka na levelu 1. Aha, dolů a obě tlačítka. Na levelu 2 tenhle ten skluz. Na levelu 3 skluz, ale do vzduchu. A dál už se stejně nikdy nedostanu. Takže dolů a dvě tlačítka. Pusťte mě. A třeba najdu ještě nějaký kouzlo, který jsem tam přeskočil. Tak. Tady je to ještě takový míru milovný. Jau. Tak, budu si to sbírat vždycky takhle pod bou. Tak se nabagruju. Au, to byla lepka. Ale moc mi to neubralo. To je hodná lepka. Co to tenhle? Co tady dovoluje? Chodí docela rychle teda. No počkejte, počkejte, neutíkejte mi. Tak. Prostě chci sbírat. No prčic, ulítla. Tady někde nějaký bonus nahoře třeba. Co ten tady vymýšlí? No, tady jsou ty, ta hlava s nohama. Tak. Bedínka. Kouzlo. Jasný. Nepotřebuju. Nepotřebuju na toho bosse vlastně. A nebo možná nepotřebuju. No, zatím to není důležitý. Ještě tady stejně nebude. Tak, pořádně se napakovat, dvoje expy jsem sebral. No, to, že tady sbírám expy jako blázen, tak mám teprve 140. A, tyhle jsou hodný. Ne, teďka jsem ho minul do prčic, takhle trapně. Ne, lepka. Žeru jako zjednanej. Já to věděl, že tam byla. Jsem jí zahlíd. Jsem si to radši nevzal. No. Aspoň jednu. Ale velký XP. Já už mám manu na stovce, počkat, tady to vypadá, že už tady bude boss. Ale to jenom vypadá. No, 480 expů. První level není moc štědrý na expy. 540, no, tak teďka bude boss. Ten je jednoduchý. Jeje, zapomněl na tyhle ty točáky. Kdybych jí takhle skopal jenom. No já jsem jí to přerušil. Jsem přece kickmaster. Hele zase. Je to. Ježiš, takových expů tam v prostředku padalo. No tak tohle je jednoduchý. No, takže životnost. Kouzlo na životnost, dobrý. Že já tě tou koulí můžu stříhat jenom takhle. Vysoko a toho netrefí zrovna. Život. No, tak tady ještě dobrá nažíračka. Tyhle ty jednokopáci jsou v pohodě.
jenže to skončí sakra srdce, jsem si měl vzít radši. Už budu mít level. Ne, XP, sakra. Mám 100 many. Já si teď sbírám další manu. Jo, tady jsou XP malý, to je 10 XP, že jo? Mám 860. Asi nejde sestřelit tady to. Počkat, když mluvíme o střílení. Ale? Já jich víc nemůžu střelit, sakra. Takže se tady objevila? Se normálně neobjevilo předtím. Nebo no? Nevím. Možná když to rozstřelím ten shooter tady tím kouzlem, tak se tam něco objeví. Musím vyzkoušet. Budou ty žáby, že jo? Tak já je tady zkosím tentokrát. Asi neskosej oni mě spíš. No co, oni si klidně odejdou. Pojď sem, ty žábo. Tak. Jsem to tam viděl, nějaký level up. Jo, takže já si to hnedka... to vyzkouším. To byly ty dvě tlačítka, že jo? A dolů. Dolů, dvě tlačítka. Nebo nahoru. No mi to nefunguje. Co to mělo vlastně vůbec dělat? Já to tady připravuju 100 let a pak mi to stejně nejde. Žába utekla. Ne, lepka. Tady potřebuji nějaký normální prostředí, tak tady. Tady přece kop, kop nahoru, kop dolů. A potom byly obě tlačítka dolů. No to nic nedělá. Tak já nevím. Nevadí. Počkej, tady je ta tajná chodba. Mě zabije. Já mám málo. Já si doplním. Takhle. Doplním a půjdu dál. Co? Trefím tě do šišky? Trefím. Ježíš, díra smrti. Ježíši Maria. Jo, já už to chápu, ono se to propadá samo. Já myslel, že do toho musím nohou dolů kopnout, aby to zmizelo teprve. A ono to se to propadá samo, akorát to trvá. Ježíši. Teď jsem se okradl o XP. Ne, lepzá. No tak, zase jsem nic nesebral. Co to tady vyvádím? Život. Takže jako by se nic nestalo. Tak, teďka uvidíme, protože já tady udělám speciální taktiku. No jo. Ne, no tak já nevím. Tak asi je to jedno. Teďka uvidím, když se střelím tamhle to nalevo. Ty tady neotravuj.
No, tak je to úplně jedno. To je škoda, já jsem si myslel, že se napakuju tam, jak bylo těch hodně šutrů. No, ono prdla jist. Ne. No, no. 30. Žáby, pojďte na věc. Jak to? Tak. Tak. Tak se mi to líbí. Proč tohle nemůžu proskočit hlavou? No, na něj neduša. Teď už je to lepší. No a žába. Tak to už nedostanu. Odvážil jsem se vstát, takže to schytala. Hele, ona se vrací, tak. No, škoda. 50 expů jsem mohl mít. No, žáby, pojďte. Level up. Dvě lebzy, nebo to bylo to druhý expy? Byl asi expy. A nemůžu v životě stihnout dojít pro ty expy teďka, protože tady jsem v nějakém bahně. Takže životnost mám málo, se asi budu muset doplnit. Ale to teda tady rozmlátím. Já si asi doplním teda. Mám docela dost many. Já jsem si doplňoval i minule a stejně mi to bylo předplatné, že musím být opatrnější. No, tady jak mi to padalo pod zadkem. Tak. Radši jsem to tady netestoval už. Ještě tady dost prostoru, počkat. Já tam nechci spadnout, ale chci vidět, jo, opravdu to hníje pode mnou. Tady něco je, tam jsou nějaký věci. To bych tam ale musel spadnout, jak bych to asi jinak vzal. Sakra. Teda nevím. A možná ty bodáky teda nezabíjejí úplně. Že to vyměním jako za životnost. Ale dýč sakra jsem tam viděl v tom návodu dolů a v obě tlačítka zmáčknout. Tak co mi tady chtějí namluvit, že to není ono? To je pořád sklus, to nic nedělá. Nejdřív v obě a pak dolů. Tak já nevím. Nebo to bylo někde na tom třetím levelu až? Ježišmarja, se tam budu muset podívat znova, ne? Jak to tam bylo? Něco, co jsem neskoušel. Tohle byl asi ten třetí level. Nebo ne? Tak si zapíšu potom kód, no. Tenhle mě tady ukutálí. Pojď, tak. Ne, tyhle expy, ne, tam ty byly za víc. Tak, šel pryč. To tady takhle proběhnu. Expy za víc. Ne, až to zablikne, tak. Expy za víc. Hlavně nepada dolů. To by se mi vymstilo. Tak, žába. Ježíš, tady je tenhle ten šílený předlevel. Já mám nula. To není dobrý. A navíc
tě tady musím vyvraždit, protože potřebuju věci. Ta mana by se mi hodila, no, ale nestih jsem jí. Aspoň dvoje XP. Tak. Kulaťáků, pojď sem. Žába. Sakra, žabikuch blbej. Ten se tady skoulí. Už má zase nula. Přitom tohle jde projít tak pěkně. Můžu tě skopat teďka ještě, když jsou tam vlci? Nemůžu, musím je opravdu nejdřív skopat. Au. Tak, došla mi mana. Sice to nevidím, ale... Tak, jeden je tu, hej. Ne, sakra. Ale to jsem to hrál blbě, tenhle ten level, to je jasný. Tady musím opatrně tady u těch žáb. No a už zase. Pěkně skutálí. Žáby to jsou tak blbý. No, jsem chtěl dát, než se začne kutálet. Ne, nevyšlo mi to, ale dobrý. Pomalu, ale jistě. Jak to, že on tam hnedka letí, když ještě jsem se nerozhodl, že může. Pomalu postupovat. Má strašně krátkou nohu, to je hrozný. Já myslím, že mu to bude stačit. Jen tak, tak mi to vyšlo na tu vzdálenost. No, mám půlku životnosti. Teď mi to vyšlo. Tři kopačky a je po něm. Ještě něco mi dejte. Počkat, už mi nic nedáte. Sakra, nedají. No, tak uvidíme. Tady před lepkama, když stojím, tak mě to potom netrefí. Tady ukouzlit? Asi jo. Od toho ty kouzla mám. Co je? Co mě tady zabíjelo? Jak to, že mám nula? No to jsem měl. To není dobrý tohleto. Já si radši dám, i když už je tam poslední, jak si dám radši životnost. Tak je to zabitý. Já už ji jenom ukopat. Ale tahle je dobrá, že já se jí můžu dotknout a nezabije mě to. Takhle by to mělo vypadat. I u toho bose, u kterého jsem skončil předtím. No, tady máme kouzlo. To je ten rozdvojovák. No a tady v tom levelu jsem dostal jenom jedno kouzlo. Tak buď jsem někde nějaký opravdu minul. Nebo tady je jenom jedno. Já jsem myslel, že tentokrát ho neminu. Ono prdlajs, ono tam asi jedno, no. No počkat, teďka se to vyplatí, to srdce tady. Řetěz tekutej, hnusnej. On je teda pěkně udělaný. Ale ne, když do mě mě tady zabíjí. No mě to sejme. Má málo životnosti totiž. Takže to s mým přežitím moc válně nevidím teda.
No, každopádně je tuhej. To ještě nic neznamená vůbec. Jsi tam chodil po vzduchu. Kdyby nebyly aspoň dva, pojďte nahoru někdo. Tak. Tady bych už mohl tady dodělat dole. Tak. Dobrý. Já už tady budu mít level. Tak. A je. Tohle nemám rád. Ten útok, co dělá vždycky. Level up. Mám sížďáky. To jsem nechtěl použít. No, že bych to dotáhl na ten třetí level. Počkat, level 2. Jak to bylo? Dolů a v obě tlačítka. Ne. Já jsem teda zvědavý, co to bude. Když se na to podívám po druhý, vlastně po třetí. Takže tady už zase začínají tyhle ty... Ne. Jak to je, že jsi odrazil? Sjeď to, tak. Oni mi skočejí na hlavu a zabijou mě. Tam jsem je mohl takhle krásně zabít, co jsem teda taky chtěl, no ale... A mít z nich nějaký body aspoň. Ne. No a hlavně tohle všechno by šlo, ale toho posledního bose. To nevím, co s ním. Když on je hlavně takovej... Za prvý široký a za druhý strašně hrozně ubírá života. Si myslím, že za něj se asi vrně nedostanu. Musíš házit ty řetězy, sakra. Tak krásně už bych tě mohl zabít dávno. No, konečně. Tak. Kukfisti, pojďte. Oni mě zabili? No jde mi to čím dál líp teda, jak tak na to koukám. Já nevím, mi tady musí chybět ten chmat. Na levelu 1, kterým zabiju tohle, přece tady nemůžu hrát tady s tím. To se mi úplně nedá. Já se tady zabiju sám dobrovolně, už se tady zabijím. Nestačí, že mě řetěz zabije jednou, tak já si do něj vlezu dvakrát. Mě taky nikdy nezabíjel takhle, no vlastně jo. A mi přijde, že já to hraju nějak blbě. Takhle se to hrát nemá. Je to nějaký divný. No jeden život. No. Když jsem ho potkal poprvé tohohle, tak jsem ho takhle přišel a takhle jsem ho skopal. A vůbec s ním nebyl žádný problém. Teď nejsem schopný ho zabít. Ty vraždějí ze všech stran. Tohle ještě v pohodě. Aspoň nějak jde.
A není to tak strašně zlý, že by mě to hrozně zabíjelo. Hrozně, že by mi to ubíralo. Tyhle ty dva už jsou horší. Normálně zase zabijou. Je to normální tohleto. Já nemám ani manu, abych si vykouzl životy. Když se nedostanu ani tam, kde jsem byl? No, to je sice hezký, že mám level up. No, můžu je takhle rozjet, no. Jenže já mám absolutní nula. Se beru lepku, je po mně. Vypličit, nech mě. Dám sklus radši. Tak. Měl si vám pár expů. Ne, vemu si lepku a umřu. Se to přesně stalo. Já si dám tady end, protože to není možný. Tady si napíšu někam nějaký kód. D84 MN D3FK RZ. Tak. A teď se po 150. teda po třetí podívám na ten návod. Tady mi to ukazuje nesmysly na levelu 0, který ví každej. Level 0 nezajímá. Nezajímá. Knee drop. Já už asi vím, co to je. To je propadnutí plošinkou dolů. Na levelu 3 můžu dát sklus jako do vzduchu. No. Tak to mi nepomůže v té hře. Můžu proskočit dolů, jako jo. No tak jdu si zkusit zadat kód. Password. DG84. D. Mám ty tlačítka. DG84. Co to dělá? Ježíš, já to... Ono to ukazuje ze zhora. Počkat. DG. 84. DG jsem napsal dobře. MN. D3FKRZ. D3F. Kde je to F? FKRZ. Tak. Takže to mi tady úplně vůbec v ničem nepomůže. Tady vylezu nahoru. Počkej, až tady nikdo nebude. To vyzkouším. Tady. A teďka. Počkej, jde tohle to proskočit? To nejde. Jde? Ale dolů? Mně to prostě ani nefunguje. No počkat, já jsem level 1. Ježíš, on se mi vyresetoval level. Ne, počkat, level 1 je dobře. Jsem začínal na levelu 0, že jo? No tak by to mělo jít. Nebo to bylo na dvojce je sklus přece. Jsou tam ty nuly, ty jsou k ničemu. Pak je tam jednička, to je ten propad, který teď nefunguje. Jak to? Pak je dvojka, to je sklus, a trojka, to je ten sklus do vzduchu. No prostě to nejde. Určitě to dělá nějaký speciální chmat, když skočím dolů, tak tím kolenem ho zabiju na jednu ránu. A já jsem o to ochuzený.
Ne, on se objeví tady, neobjeví, dobře. Tak to mi vrtá hlavou, ale... Tak to, že mi to nejde. Ono by mi to k něčemu nepomohlo, ale... Nejspíš teda. Ale stejně, teďka když jsem se připojil, tak těch expů mám nějak míň. Předtím jsem už útočil na 3000, že jo, tady už jsem měl dvojkovej. Tak jsem jezdil z kluzy někde. Takže o to je to horší. Tak hezky vyskočím nahoru. Nejde. Nejde to. Nevím. Já zkusím tady počkat, zabít ho takhle, tak. Mě napadlo už přeti. Tak. No a já to vidím bledě, protože stává se to nějaký těžší a těžší. Nebo hraju furt blběž a blběž, to bude spíš pravděpodobnější. Je, srdíčko, dobrý. Musí mě zobnout. Ne, tamhle jsou XP, mi to utíká. Doufám, že tam ještě doskočím. No samozřejmě, že ne. Nohou tam došáhnu, toto nemůže sebrat nohou. 50 XP v tahu. Klus nemám. Ale já nechci jít tudy, tam bude ten drak, že jo, blbej, ta hlava. Si aspoň vyberu tohle. Že nahoru taky nechci. Prčic. Bych aspoň věděl, jak tyhle ty sejmout. Ani nejde zabít, nijak. No, konečně. No, teď jediné, co můžu udělat, si dodat tady životnost. No, a tím jsem skončil, takže já musím jít tudy. To umřu. Manu nemám na to, abych toho draka zabil, to by musel zastavit s tou hlavou, nebo hlavu. U mě, abych ho ukopal. No ale nic jeho mi nezbývá, tamhle přes ty mamla se nepřejdu. Ale ještě jsem neskusil, ale to jsem asi zkusil, že jo, že když se dotknu té hlavy, tak asi bude normálně útočná, že mě to zraní. Mě to zraňovalo jenom když vystřelí zrovna. A to mě zraňovalo, no tak teď už je to stejně jedno. Vždycky mě zabíjela a nic nestřílela ani. Ježišmarja, nechci. Tak já to tentokrát nechci a jdu dolů. A když jsem se něčeho bál, tak se to je to hodle. A ona myslím utekla potom ta bedna. Uteč, tady tě nalákám na tuhle stranu. To je parchant bedna. Spadne dolů. Dobrý no. Tak teď jsem si podepsal ortel smrti. Tam něco bliká vlevo dole, jestli je to ta bedna, nebo jestli je to jenom nějaký kaz, doufám, že kaz není to, ježišmarja. Jak to, že jde za mnou? Sakra, vypadni. No, jsem si vybral tu horší cestu. Bych tady měl skluz aspoň. No, ale teď byl ve správný
dispozici, jenže už nemám manu. No a teďka ho mám zabít ručně. To bych chtěl teda vidět jak. Ani vyskočit jsem nedokázal. No kdybych neumřel, nebo nemusel se připojovat. Tak bych to na ten třetí level třeba dotáhl, ale to by mi taky k ničemu nepomohlo. To nevím teda. Snad budu muset podívat na YouTube, jak se to má hrát. Ale on byl asi zrovna v té správné pozici teďka, no, tak to jsem pohnojil. Ona by mi stejně nevyšla mana. Nebo já bych to mohl naházet takhle. Se to tady bude odrážet, dokud on do toho nenabourá. No to mám ale stejně málo many. No. No je to aspoň nápad. Tady poběží tenhle ten, který mě vždycky trefí. Tak, tak se mu nezadařilo, měl jsem si vzít tu manu radši. Mana? Nikde. No. Když už jsem rozhodnutý, tak ji nikam nedaj. Tady to... Ježíš, kam to lítá? Ono tam je nějaká díra, já to naházel do díry, Ježíši Maria, no to se může stát jenom mně. Všude samej strop a jenom tam, kde je díra, tak tam to naházím. No tohle nevím, jak vůbec bez many mám dělat. Já k němu nestihnu ani doběhnout. Tady bych ho mohl umlátit, jenže pak to jde. A když do něj kopnu, tak on se vždycky zastaví na chvilku. No tak já myslím, že tohle je konečná, ale to je škoda. Opravdu nevím, jaká je tady na to taktika. Podle mě tenhle sen taky takhle nemá zabíjet vůbec. To je takový úplně divný. A hrozně dlouho to trvá, ještě ke všemu. Ale ještě bych tomu věřil, že by to nějak šlo. No. Tím skluzem by to ten dost pomáhá, no. Ne, já si zrovna vyberu lebzu. Tohle tady skopnu, abych se tady nažral. No a když půjdu k té hlavě, tak zase zhebnu, jestli se tam vůbec dostanu tentokrát. Utíkám, co to jde. A stejně mě sejme ještě dvakrát. Co dělá? Nějaký posedlej. No, ještě si vemu lepku, aby toho nebylo málo. No já se tam opravdu už nedostanu ani tam, kde jsem byl. Nejdál. Jau, no tak tahle kapka mě taky nikdy v životě nezabila teďka. Tak buď si dám životnost, abych to nepřežil, anebo je ustřílim, což se mi taky nepovede. Tak co bych tady měl udělat? Když si vemu životnost...
tak je neukopu, oni se krejou, že jo. Když si vemu střílení, tak možná, no. Prčic. Ale tady je vlastně můžu takhle uvraždit hezky. Radši nechci. Mana, tak. No, tak tohle jde. Tak, teď tady budou běhat. Se na nich nafarmím manu. Nenafarmím. Ani jednu manu si nevemu. Teď. Je zase nějaký tlusťok, že jo? No, tady bude tenhle náš známý tlusťok. Co kdybych ho prostě jenom přeskočil? Radši ne, no to je moc nebezpečný. Já mám nula. Tohle bych mohl přeskočit, kdybych si to tady vykopal. Za co? A já jsem na to neměl čas to vykopat. Tohle netrefím, ale počkat. Možná se nemá zabít ručně, ale má se zabít takhle. Na nula. Nebo jedna teda. Jeden exp. Teda jeden mana. Se určitě tady má využívat ta mana nějak mnohem líp a víc. Když mi tady navíc ještě dali teďka tady k tomu bossovi. To sem asi taky nedávají jenom tak, abych si to vzal a nepoužil to. No, tak teďka mi to vůbec nejde. Co to? Nějak přisál nebo co? Tak, 1000 expů. No už na ty levely můžu zapomenout. Mě zabije. No, teď jsem tady druhý, který mě tady dodělá. Oj, že jo. Musí tam pojďte klidně. Jsem si malem vzal tu lebzu. Hezky, jsem ho skopnul. Takhle profesionálně. Jsem ani nechtěl. Ne, teďka jsem chtěl zdrhnout. Ho skopnu profesionálně. No jo, člověče, ono to jde. Já bych spíš potřeboval ne ho tady skopávat profesionálně. Tu manu si vzít, kterou jsem si úmyslně nevzal teďka. Tak. Aha. A na něj se musí vysokým kopem. Asi. No nevím. Takže 1500 expů. Tyhle ty teda ustřílím takhle. No sakra, to mě nedolítlo. Ještě jeden. Jsou otrapové. Když se mi tam povedlo skočit, jak jsem chtěl, tak by to možná k něčemu bylo. Kolik mám 29 many, docela jde. 34 many. Jsem si nevšiml, že v prostředku byla velká mana, sakra. No, tady bude tenhle prďola. To nestihnu vykopat. Ono tady zatím vlastně něco je, to bych si mohl vzít taky, že jo, někdy. Asi XP. No, že to...
Tak aspoň takhle. No tam zatlačím, tak a jdu pryč. A blbni si tady sám. Takže teďka musím dolů, že jo? Nahoře je jenom nějaký bonus. Velká mana. Ježiš. Pryč. Ale mohl bych je tady zabít s výskokama. A něco by z nich mohlo padnout. Nebo aspoň z tohohle jednoho teda. Tak. Mana. No, nevím, jestli ho mám zabíjet, asi ho nechám bejt. Takže tímhle stylem jsem oběh tu hlavu, ne? No, tady nemám ten sklus, jak jsem se chtěl dostat skrz něj, jako jsem to minule udělal. A z něj bude žába. Ne. Takže ho proběhnu takhle, ještě rychlejší. A jsem pryč. Tak. Au, tak to bylo rychlý, no. No jak tady na toho, kdyby nebyl s těma nohama takhle roztažený. To s ním? Naklepu ho a než roztáhne nohy, tak přestat klepat. Tak a přestat klepat. Já nemám sklus, no bez něj to nejde. Střílej tady nahoru. Nahoru říkám, ať můžu proběhnout. Mám sice víc životnosti, ale to se nedá, tohleto. Co kdybych takhle do něj střílel a nečekal, až bude dole. Ono to docela jde, ale... Takže mu to ubírá úplně minimum. A už nemám. No, tak teď jsem skončil. Teď měl 100 many ještě. Mě to k ničemu bylo. Teď už musím ručně. Tak. Hele, teď mi to vyšlo. Takhle, kdybych to dělal, že to je na milimetry. No, ještě se tady nechám zabít. S tím mám takovou radost, že přestanu hrát. Třikrát dolů, tak. Aby mě nenakop. Ježiš, zase. Mě nenakopne, ale vždycky mě trefí. No. Ale ono už je skoro po něm. Jak to? Kde se to stalo? Co se to stalo? Je tuhej. Najednou měl málo životnosti. Jsem si nějak vůbec nevšim. Hele, nový kouzlo. Našel jsem bleskovou magiku. Magie rozprostře blesk kolem mě. Tak to mi dalo zabrat tohleto. A nakonec byl úplně v pohodě. Byl těžší ten level. Když se ví jak na to, to docela jde. A nejhorší je tady, že já chodím strašně pomalu a nemůžu ho podběhnout. Ale už jsem stejně ochuzený o ty expy, že jsem se připojil. No. Asi to připojení. Aspoň mi to tak přišlo, protože když jsem hrál poprvé a jenom jsem se připojoval, tak jsem ten další level vždycky měl. Vždycky jsem mu nabral a mohl jsem dělat ty skluzy. A teďka, jak jsem se jednou připojil přes password, tak už ty skluzy nemám. Tak jdu dál. Nějaký sloupy. Něco bez spodku. Budu padat do nějakých děr a tam umírat. O, v opice. To vypadá jak nějaký nepřítel z nějaký hry, ale teďka nevím z čeho. Budeš se nechávat zabíjet? Vypadalo to měkce. No, vypadají líp, než tamty s těma štítama a s těma ocasama. No, takovýhle nepřátelé mám rád. Co to je? Ten polobos tady blbne. Kde se tady zase vzal? Jdi pryč. A dva jsou tady dokonce, dobrý no. Nechcete, aby jich tady bylo 10 třeba? Hele, já jsem ho sejmul, stačí jedna rána.
No, dobrý. Zatím dobrý. Tenhle level se mi líbí. Já, ono mi to nezmáčklo. Co měl tak krásně na mušce. Je, on zmizel, protože už jsem šel daleko. Potřebuji životnost. Hele. Co to je? Co je se tohle? Nájezdnej pták? Kouzlo. Jo, to mám jako druhý kouzlo na životy, jo. Hodně mi to doplní životy. No to bude chtít taky hodně many, že jo. Počkat, tohle, ten blesk stojí 20. 90, no co normální. Tam už stojí blesk. Abych ho vyzkoušel, až tady se objeví nájezdný pták. Třeba teď. Ha, ha, ha. Ono to vydrží díl. Stejně rozkrájím, no a teďka už jsem v háji. Ještě jednou bych to mohl hodit. Asi to hodím, protože tady jsou ty ptáci zlí. No a teďka už nemám. Ale tohle se mi líbí, kouzlo. Tohle kouzlo je dobrý, tenhle blesk. Že není jenom tak jako jednorázový, ale chvíli vydrží, můžu je tam zametat. Počkat, tady, že budu chtít zabít ručně, tak taky jde, no. Ale musím to správně načasovat. No ještě ani nic si nevemu ani. Takhle, takhle, no tak to nevyšlo. Už měl nataženou nohu hodinu předem. On do ní jenom naběh. Na to nestih, to prčic. Jsou hrozně rychlí. Ne, co to je? Zase tohleto. Vyjížděcí skály. A teďka do toho... Hele, tamhle už se asi moc nevejdu na ten kraj. To budu muset přeskočit hned. Je, životnost. Oh. Dostanu se ještě na level 2 někdy. Asi ne. Nemůžu to skopnout náhodou. Au, to se jako zabiju sám o to, no, jsem byl moc blízko jenom, jsem byl asi moc blízko. Dobře, tak tohle mi vyšlo. Co tohle to? Musím počkat, až to bude správně nasynchronizovaný. Asi ne. Teď, těsně. Zase přiletí pták. Jsem to nestihl doříct, když jsem měl dobře nataženou nohu. Kolik mám životnosti? Málo. Nic s tím neudělám. Čekat, co kdybych to udělal tak? No? To je asi bezpečnější. Žádný pták? Nic. To vypadá bosácky tady teďka. A sakra, proč já mám pravdu? Když to je zase ten řetězák, ale nějaký jiný, nějaký hezčí. Budu za chvíli mrtvej. Mě zabil, když házím blesky. Ale to je pěkný level. Ten si musím dát ještě jednou. Tentokrát už vím, co a jak. Opičáci, no, ty jsou dobrý. Ježišmarja, co dělá. Tohle předtím nedělal. Už zase na začátku se nechají zmlátit vždycky a pak vytáhnou nový triky. Lebza? Nechci. Bych se měl zbavit tady těch vzdušných věcí. Co tady jdeš do zdi? To nejsi moc chytrá opice teda. Co já vlastně chci sbírat? A tady sbírám, co mě napadne. To vypadá, hele, budu mít level 2, no to budu mít zkus, tady k ničemu, tady. Takže já chci sbírat asi manu spíš,
tady v tom levelu. S těma expama už mě to nevytrhne. Tady máme to kouzlo. Tak. Takové by bylo dobrý, že když toho ptáka sejmu, takže za to dostanu nějaký věci, jenže on mě spíš trefí. A proč je tam tohleto kouzlo takhle tam ve vzduchu? Jsem někde jinde, ono mě to někam portne. Takže kdybych si to nevzal, tak půjdu jinam, nebo co? Si to radši navolím, to je dobrá věc. Teď ale se budu snažit vyhejbat těm ptákům. Nepřišel k úhoně. No, jsem si přesně myslel, že budu padat pomalu. Kam šel ten pták? Šel až dolů. To jsem neudělal nejlíp. To jsem dělal přímo blbě. Oholilo mě to. Ale žiju. Mám přesně vyměřený. Tohle chci taky. Les. Level up. Level up, hele. Mám konečně sklouz, takže teďka tady sklouznu a spadnu do díry. Když nebudu chtít. Už tady dlouho nebyl pták. To je zase to přeskakovací. Já bych se tam sice mohl vecpat, ale úplně to nechci riskovat. Tady bude boss. Tak se ukáž tě na kopu. Co to? Protože to spadlo z výšky. To jsou nějaký další útoky ještě, aby toho nebylo málo. A je tu hej. Začíná to být plný polobosů. Sakra, tady už jsem zase nebyl. Ježíš, co to je? Probůh. Ho spražím. Ještě ho skopu. Během toho pražení jsem ho mohl skopat. Protože on tam předtím stál. Já už nemám manu. Už ho nespražím. Co to dělá? Nech toho, zastav. Dobře, já si tady na tebe počkám. On má moc života. Ne. Dělá furt nový věci. No tak já nevím, co mám dělat. Co takhle sklus? Hele, ten sklus mě nezraňuje. Hele, já jsem nesmrtelný i přes ty jeho střely. Přišel jsem na spus. Co? Ale ten oheň mě zabije. Tak pojď. Co tam děláš? Čumí? Počkat. On je zaseklý, to bych mohl nějak využít. A nebo jenom čeká, až ho trefím a on se probudí. Životnost. Střely, ty ho netrefí, protože jsou moc vysoký. No, takže to mám na nic, všechno, sakra. Si mu smažení. Kolik mu tohle ubírá? Úplně nic. Ale teďka mě to ale nespražilo. Jo, aha, já musím ležet. Bo já nevím, proč mě to někdy spraží a někdy ne. Jsem skoro tuhej. Úplně tuhej. A tohle bylo dobrý, ono ho to spraží na začátku. A já ho ještě můžu nakopat. No jenže on potom už to nejde. To byl hezky spražený. Ježíš, on se spražil ve vzduchu do prčic, to jsem nechtěl. A teď už ho nespražím.
asi nejsou nejlepší nápady, co tady dělám. Nula životů. Tak teda co s ním? Musím tady něco vymyslet. Skopnu. No takhle, kdyby skákal furt, tak v pohodě, jenže on tady začne žhavit. Začne střílet. Takže mě trefil, když jsem dělal skluzy, dvakrát jsem dělal skluz a ono to neudělalo. A teď je zase celý level znova. A ještě jednou si to dám. Vlastně, o pičáku. Lebza. To si brát nebudu. Ježiši Maria. Nevím, co je to popadá. Tak objevte se, já vás tady vyškolím. Na tebe nedošáhnu. Expy asi, no vlastně možná je i chci. Pičáku, jsem za tebou. Tak. Pičáka sejmu. Au, tam bylo srdce. Říkám, co uvidí někde nahoře, tam nedošáhnu. Srdce. Ale sebral jsem ho. Sice to dodá docela málo, ale asi půl toho segmentu jednoho. Ale lepší než nic, no. No a co kdybych si to nevzal? Když si to nevemu, tak to bude hodně blbý. Ale podle mě asi jenom objevím tamhle vpravo. Jak to poznám? Nahoře vpravo jsou dvě skály. O pixel vyšší. Když to vemu, tak já budu hned tam. Dvě skály o pixel vyšší. Nebudu. Tam sice jsou, ale to je zase už moc daleko. Tady měly být. I když vojno to jede tak jako pomalejš to pozadí, než to popředí, takže nevím. No, každopádně já ty blesky chci. To by bylo věcí, kdybych je všechny pozabíjel. Many bych měl hromadu, mohl bych ugrilovat bose. To tady risknu, protože mám ve voku přesně. No. Tohle bude horší, no vlastně nebude. To mám vypočítaný. Tohle radši nebudu zkoušet, vemu to takhle na jistotu. Tak a jsem u bose. Tenhle je jednoduchý, takže na něj nemusím nic vymýšlet. Že to mě přicuc. Teď mě se odfouk. Asi do mě něco trefil. Tak je po něm. Dobrý. Tohle by šlo. Čekaj, já se vrátím, abych si posunul obraz. A teďka, když jsem v prostředku, tak se blízko k obrazu nedostanu, jenom když jdu zpátky. Ke kraji. A když jsem předtím byl u toho bose, tak jsem byl vpravo. A byl jsem u kraje v obrazovky a ono mě to nevystředilo, musel jsem se vrátit. A je. Skopu ho. Neměl jsem stát v něm. No, tak trošku jsem mu ubral. Ještě jednou to můžu hodit, až se uklidní a bude se někde na místě. Třeba teď.
Škoda, že byl ve vzduchu za král, mohl jsem mu nakopat. Ale já jsem ho přerušil. Počkat. No, stejně mě trefil. Tak a máš to. Ale další kouzlo. Další magie. Našel si pulzní vlnu. Vystřelí silnou vlnu. To bude drahý. No ale to byl hlavní boss. To byl krátký level a takový pěkný. Teď budu na lodi. To vypadá jak barák a ne loď. To stojí jenom 5. To bude něco kašté. Aha, no to už je lepší, jestli to takhle líp zamíří. Ještě nějaký žabák. To jsem nechtěl ani. Jau. To jsem měl tak málo. Ani nevím, kolik jsem měl životnosti. Ani mi nedoplnějí, nebo co? Já si to mohl skopnout, mohl jsem mít body, tak. Já ho zabiju radši, asi. Ne. Jo? Ne. Moc lehce to tady nevypadá. Jau. Ne, já jsem nechtěl sklouzt do něj, do prčejíc. No, oni jsou úplně tak zlí zase. Už jsem myslel, že nedám, že mi spadne na hlavu. Není tady něco? Tamhle vevnitř. Něco tak jako poblikává, že bych se tam chtěl dostat. Asi ne. Ježíš, boss. Zase nějaký pták. Ne, nemám rád ptáky. Já musím jít, já nemůžu dělat skluz místa. Co když ho takhle sejmu, až on pojede po zemi? To ani není pták, to jsou nějaký nohy s křídlama. A jo, je to pták, má to zobák. Už mám půlku životnosti, nevím, jestli mě zabíjí on, nebo jestli už jsem takhle tady byl. Určitě já na tebe pustím vlnu. To bylo dobrý. Ještě jednou. Nevím. Já si dám asi životnost. Když bych ho chtěl usmažit radši, no, ale... Ne. Už ho neusmažím. Vacku nemám. Což ho jenom takhle kopnu. No, tak mě stejně se spraží. Takhle to snad půjde občas. Čas ho sklouznout. Teď ho to sejmu. Jo, už jenom jednu ránu je po něm. Takhle ne. No a kdybych vylez tady na ten druhý je lepší. Tak, abych ho takhle skopnul. Co to je? Životnost mi dejte. Já jsem myslel, že ta grafika vypadá jinak, že je to slow, tady to, že zůstanu nahoře. Mě to zmátlo úplně. To bych ho zabil kouzlem nebo něčím. Já si tady dám teda tohle. Tu vlnu. Já jsem si byl jistý, že ho to zabilo. Neblbej. Co to? Nic jsem si nevzal, to se musí ale umět, všemu se vyhnout. To zase jo. To se musí ocenit.
Tenhle už by mohl konečně chcípnout s těma řetězama. Už je zase ten starý známý. Ten novej známý byl hezčí teda. Ale ne, šel spad přímo na tu jeho střelu, co už se s tím dalo dělat. Zrovna vypadal tak docela jednoduše. Už měl málo. Zase půjdu celý level znova, nebo tady od toho ptáka, doufám, že tady ten pták nebude. No dobrý. Tak, tenhle se tady zasek. No, jednu flašku jsem tady vynechal. Čeká, už to mám vybraný. Tohle jsem chtěl použít. Sakra. To jsem taky nechtěl. No. A tady už to bude. Já nevím, jestli ho mám pražit. Já ho asi pražit nebudu. No, prostě skopu. Vymýšlí vždycky kouzla různý, ale už nic nevymyslí. No, tak co tady bude teď? Co to je? To je zase nějaký boss, ne? Teď jsem nějakýho bosse zabil. To není boss! To mám zabíjet. No, z tolika věcí jsem sebral jednu. A starý známej. Ještě je blbej. Tam byla životnost. To jsem nechtěl udělat úplně, ale vyšlo to. No, skluzy. Jenže oni mu nestačí jeden, ani dva. Srdce, který si nevemu. No, počkejte, nechte toho. No, sakra, to ovládání těch útoků není moc akční. Všechno trvá, než se to provede. A než se to zase přestane provádět. No, dobrý. Tohle vypadá na bose. Jsou nějaký těžší, nebo co? Musel jsem je sejmout kouzlem. Musím je udělat rovnou. To bude boss. Už se to tady ani nehoupe. A ten bude zlej. Nějaký bombardo. Au. Kraken. Dobrý no. Tak to bylo rychlý. Co s tím? Lítaj koule. Au. Tady vyházím všechno. Zničím mu chapadlo. Já jsem ho fakt zničil. Já jsem vyházel všechnu manu. No, letí po mně ta koule. Už má jenom jedno chapadlo. Asi. Prčic, tohle jsem chtěl udělat. No. Proč tady padají tyhle ty všechny věci? Když tady potřebuji být v klidu. Ne, tak já nejí nedošách. Ne. Ale to šlo udělat. Ještě jednou. Taky není dlouhý level. Ale tam byl teda mnohem hezčí. Ne, mi to uklouzlo. No vlastně se mi to zdá, jenom že nebyl dlouhý. On byl docela dlouhý. Ale byly další. Lebza. Prčic.
jsem se s ním splet. Teď jsem nevěděl kam, no. No. Tak tady bude ten líták. Si tady vyberu toto. Kdyby náhodou nechtěl dát pokoj. Nebo si vyházím. Asi nebude tak jednoduchý, jak vypadal předtím. No, netrefím vůbec. Tady můžu házet tisíckrát. No, že jak to může hrát někdo takhle blbě. Tak znova. Tentokrát ale líp. Tak, mana, to potřebuju. Srdce? No a jsem tady jako novej. Tak se mi to líbí. Zase mi to ujelo. Ten skluz není dobrá věc. Na útok je to dobrý, ale když já chci tady něco dělat a nechci dělat ten skluz a on se mi tam furt provádí, tak na to je to blbý. Kolik jich tady bude ještě? No a jsem tady. Parchante jeden. Všechno jsem na něj vyplejtval. Teď ho musí dodělat i slepej. Čekajte, já jsem ho tady odsaď, takhle, z toho nájezdu. A ho skopnout. Se mi to asi nepodařilo, a už má nula. A je to. Machroval, sice jsem na něj vyházel všechnu manu, ale nakonec to vyšlo. Jenže já tohle to teďka už neudělám, sakra. Nic. Snáha byla, no a co s těma dle? Nechat se zabít, to je jediná možnost. Ježíš, zase řetězák. Mě zabije. Je tak jednoduchý. Nevyšlo, nevyšlo. No, mana furt 2, k ničemu. Ježiš Mariano, tak tady bez many nevím. Už mám. Dobře, něco to pokuchalo. Teď si trošku věřím. To nebylo dobrý si věřit. Ne, nevěřím si, nevěřím. Tak. Radši to zničím. A co s tímhle idiotem? Toho jsem mohl trefit do hlavy, ten byl přece měkej. No, tady to bylo v pohodě. Teď jsem to měl hodit tady na tu kouli, se kterou si nevím rady. Sklus to jsem nechtěl, no. Přesně, zase mi to udělalo to, co jsem nechtěl. Jsem chtěl kopat do hlavy a ne tam dělat sklus. Dobrý. Jsou nějaký kazy, to už nejsou oni. Tak jsem to udělal tím skluzem, ale to jsem se tam dostal někam, kam jsem nechtěl, že jo. Takže ještě jednou to vyzkouším.
tanto. Os caras não dão nem mortura e tudo. Então, tô abrindo. Pomalu. Areto. Životnosť. Ze všeho jsem sebral životnosť, takže jsem spokojený. Pomalu. Ježiši Maria, už myslel, že jsem dávno za ním. Když jsem byl na začátku, že jo, tak jak jsem mohl být za ním. Když se nechá vydechnout, tak pak kouzlí. Hned. Ale já ho tímhletím otravuju, takže to nemůže stíhat. No, jsme tady. Tohle jsem si ještě odvážil skopnout. Tohle je nesmysl. Jsem ten nesmysl trefil. Proč jsem si vybral srdce? Teď odvážně vrhám do takových kung fu akcí. No, co mi i vycházejí. Přestává to být tak nebezpečná věc, jak jsem si myslel. No, tak bezpečná to taky není. To radši sejmu takhle, takže to tak asi nesejmu oni. No. Tady bych normálně přišel k němu, kop ho do hlavy a šel pryč. Ale to teďka dělat nemůžu, protože ono to udělá skluz. A to musím dělat nějak hrozně opatrně. Uf. Má tak pomalý útok do prčic. No, to je přesně ono. To ani jeden ten skluz, co jsem tady udělal, jsem nechtěl udělat. Teďka už jo, teďka už jsem byl k tomu přinucený to dělat. Tak. Tak se ukažte. Neměl bych použít spíš. To bych třikrát mohl žhavit. Bylo by to lepší. Možná to zkusím. I když to žhavení zabíjí jedno chapadlo, tohle by zabíjelo všechny. Že? To zkusím takhle zase. Vytáhni víc, tak. Sakra, ono zatáh. Teď je to dobrý. Jedno je zabitý, do toho jsem neměl jíst. Už mi došli. Prčic. Sakra. Co je? Jo, ono tady něco lítá. Nebo nelítá, se mi to zdálo. Nebo co se tady dělo? Ježíš, on mě zamáč tím chapadlem. Sakra, už to zase bylo. Tak dobře. Změním taktiku na grilování. Jak to, že zmizel? Kam zmizlo? Tak to není dobrá taktika tohleto. To jsem nevymyslel nejlíp. Tam to bylo lepší. Jak to, že ono tam někdy tam něco letí úplně divně na mě? Jsem ještě nevypozoroval, kdy se to děje. Teďka to tam letělo a zase. On to plive, aha. Jak to...
Sakra, kruci. Ježišmarja, už to hraju 3 hodiny skoro. A ještě jsem chtěl tady toho porazit. Je to tak blbý. Já se tam pohybuju strašně pomalu. A nemůžu tím pádem pořádně utíkat a vyhejbat se. To zkusím ještě jednou naposled. Pomalu, ale jistě. No, tyhle skluzy, já bych si je snad i vypnul, kdyby to šlo. Ale ty jsou zrovna takový dobrý, ale já bych je potřeboval používat jenom, když chci. No, na druhou stranu jsem kopnul. A potřebuji manu. Pořád jenom manu, expy nepotřebuji vůbec. Manu a životnost. To je jediné, co mě zajímá. Na druhé straně, tady, tady, tak, 72 many, jak se mi to líbí. No, tady bude ten náletčík, takže toho budu muset spražit tímhletím a pak ho dodělat, jinak bych to trvalo dlouho zbytečně. Sakra. Nějak mi to nejde. No, tak už mi došli. Já jsem chtěl dělat skluz, ale ono to z místa nejde. A já se tady nemůžu rozbíhat moc na velkém prostranství. Tady na toho už vím jak, vyházet všechnu manu. Teďka opatrně. Stejně mý natáh. Tak, tentokrát ti dostanu. Život! Ne, zase je tady ta, to prkno, ten barák. Lebza, ale ne. Tak, 27, málo. Málo many. Tady budou zase padat ještě? Ne, teď už tady bude boss. No, taky mi něco spadlo na hlavu hned. Tentokrát to asi nepřežiju. No, ale to přežiju. Zvláštní, to jsem nečekal. A teďka to bude horší. Tady ty kouzla. Mana. Proč to hážu takhle blbě? Srdce. O, zázrak. Tohle bude horší. Prčíc. No tam nechám snad. Pokud mám životnosti málo, ale furt to jde. Když je tady takhle dobře trefitelný, tak ho tam nemůžu nechat. Byla životnost. Au. No prčíc, málo. Potřebuju toho víc. Ten život tady nevykřešu. To nedopadne dobře. Dopadne to špatně ještě ke všemu. Jsem už skoro tuhej a nemám ani na to, kolik 60 to stojí, že jo? No. To je plná životnost 90, nebo hodně.
jsem v životě nepoužil, to ani nebudu nikdy používat. No, já to trefil. Srdíčko jsem sebral. Aspoň něco. Vy stejně málo, nepřežiju. No, tak jsem tady. Jedno nebudu bombardovat. Tak. Dvě ještě bych mohl chnout. Cípni. Cíplo. Ještě dvě chapadla. Máme to zatáh. Au. Ježišmarja, jak to? To je nějaký hodně zlý. Já jsem měl teda málo, no, ale už zbývalo jenom jedno, že jo? A teďka mám plnou životnost. Vytáhni. Ty dvě tam první. Tak. Taky zmasakruju, tohle zabiju, to už známe. Tak. On tam, on dělá asi furt to samý. Takže si to můžu nějak načasovat. Tak ještě. Sem se vydám. To tady bude bombardovat. Ha, to nečekali, že udělám skluz. Nejdu tam. Zalez si. No prčic. Tady nechal přizabít úplně dobrovolně. Tak, zabito. Do prčice, já ho musím ještě nějak dodělávat. Tady v tom dešti ho mám nějak zabíjet, jo. Jak asi? Do toho voka třeba. Tak jsem ho netrefil ani jednou. Ani nevím kam, čím, co a jak. Čekat, možná, jak to tam vyplivne, tak trefit to vyplivnutý, to je taky blbost, když to hned zmizí. No, au. To voko mě láká. Au. Tak to nevím teda. Tak já nevyplejtvám ty věci na ty chapadla. Zkusím to trefit. Aspoň abych věděl, co mám zabíjet. Jestli to blikne. Zničeno. Zabíjelo je to vůbec. Sice blikali je, ale že by jim to něco dělalo. Zničeno. Ono to zase asi ochromuje, když je trefuju. Chapadlo máme tady. Ono hned zalezlo, ono mě tam jenom nalákalo. Tohle je to pravý chapadlo. No, sakra. Tamhle plive z toho chobotu. Dobrovolně se zabijím. Je po mně. Co mě možná na dálku to odpálit. Tak je to odpálený. No a co teď? Ale trefilo ho to. Ale stejně nevím, co mu mám trefovat. No. A mám nula, to už nejde, že jo. Tady v tom dešti. Tak
kopal nahoru. To stejně sejme. Takže nevím. Ale moc jim to neubírá těm chapadlům, takže já je můžu zabít klidně ručně. A potom si vemu tohle. Jestli to přežiju, budu ho smažit. No, počkám, až bude nějaký chapadlo blíž. Třeba tohle. No, jenže než se k tomu dostanu. A ho možná můžu zabít i teď, ale moc tomu nevěřím. Teďka má 2,5 čárky. Když mu zničím chapadlo, ubere mu to. Jau. On zatáhne tak rychle. On mu to asi ani neubírá. Chapadla, jau. Mně to všechno ubírá. Že jsem se tady nechal přizabít a nic jsem neudělal. Pořád má 2,5 čárky. Jsem mu zničil chapadlo a nic. Nic mu neubilo. Takže já mu asi ničit nemusím vůbec. No každopádně, tohle to den, tady nemůže být žádná taktika. Ty koule nejdou zničit. A lítají tam náhodně a já sebe hejbu hrozně pomalu. Takže nevím teda. No škoda, no. Kód. No tak pěkná hra. Takový trošku RPGčko. Sbírají se tam expy, teda. To je všechno z toho RPGčka. No ale... Líbí se mi to, že tam můžu, když někoho rozkopnu, tak z něj vypadnou 3 náhodné věci. Já si musím rychle rozhodnout, který si vemu. A když to udělám chytře, tak si můžu vzít i 2. Možná někdy v nějakém případě by šly i 3, ale to teda nevím. No každopádně zajímavý. Líbí se mi, že tam můžu pokračovat, jako, že pořád pokračuju dál do dalších měst. A různých, nebo to nejsou ani města, že to jsou různé věci. Teďka na lodi. Všechno je jiný, všechno vypadá různě. Takže je dobrý a ty začátečnické levely mi přišly, že jsou hrozně dlouhý. A potom od toho pěkného modrýho už to bylo takový docela krátký. A rychle tam byly ty polobosové a bosové a hned jsem byl dál. Ale tady v tom... Teda nevím, jak se mají zabíjet třeba nějaký nepřátelé, jako je ten tlusťoch s tím štítem, jak mlátí i ocasem a píchá dopředu kudlou. Tak to teda opravdu nevím, jak to mám, jak ho mám zabít, protože on se furt kreje a pak na mě zautočí a nevím, co s tím. Potom je tam ten obrovský rytíř, který se mění ve všechny ty nepřátelé, tak to jsem radši před ním potom už utek. To byl asi nejlepší způsob, jak se ho zbavit. No a potom jsou tam nějaký zvláštní, ale ty nepřátelé, nebo ty bosové, nebo polobosové. Jako první mi přijde ta hlava. Ale mně furt přijde, že já tam dělám něco blbě. Protože skákat tam a zabíjet tu hlavu, to přece je úplně nemožný. Takže nevím. Já jsem jí zabil vždycky tak, i když vlastně pak jsem na to přišel. Ale už jsem to nevyzkoušel. Já jsem jí zabil tak, že ona zastavila dole a tam jsem jí umlátil. Tam se mi na tom líbí, že u těch bossů, když do něj praštím, tak on na chvíli zamrzne. Takže když ta hlava tam vlastně zastaví, tak normálně třeba za sekundu už jede zase pryč, nebo za 2. Ale když do ní mlátím, tak ona se furt jako zasekává a neodjede a můžu ho takhle umlátit. Stejně jako s těma chapadlama teďka, on tam hodí chapadlo a hned za chvíli ho vyhodí pryč. Ale když do něj mlátím, tak ono se jako zamrzá a furt tam je a můžu ho celý zničit. Jo a to s tou hlavou toho bose, to jsem vlastně vymyslel potom, že když naházím, já jsem čekal, až když on bude dole a pak do něj naházím ty kouzla. Ale když jsem potom přišel na to, že když je naházím nahoru,
tak oni se tam furt odrážejí, pokud je nenaházím do té díry, že jo. A on by tam do toho se naletěl a asi by to vyšlo na stejno, takže tímhle způsobem by to možná šlo udělat. Jo, takže ten bude asi v pohodě. No ale tenhle, ten poslední, no to nebyl poslední, ale poslední, u kterého jsem skončil, tak tam teda opravdu nevím, jak se to má dělat. Kdyby tam nepršely nesmyslně ty koule, tak ještě bych to chápal, to by šlo. Ale když oni tam lítají, takhle ještě rychle, jsou obří docela. A já musím se mezi tím klíčkovat, já jsem hrozně pomalej, ještě ty útoky mám taky pomalý, že to trvá, že já kopnu a on než tou nohou kopne, tak to trvá. A když si to v půlce rozmyslím, tak už musím počkat, až on dokopne. Takže taky nemůžu moc rychle se vyhejbat tomu. No, takže ještě ty chapadla bych jakž tak sejmul, ale pak ho nějak dodělat. Já nevím, teď jsem zjistil na konci, že asi ty chapadla ani ničit nemusím a mám ho mlátit rovnou nějak do hlavy nebo kam, ale tam musím vyskakovat. A jak ho mám zabíjet, když tam pršejí ty koule, to teda nevím. Hleda, že bych si měl našetřit hodně magie a něčím to tam zabít, no. Nebo ho zkusit ugrilovat, jestli by mu to, třeba by to taky šlo, určitě nějak to jde. Takže ještě kdybych to zkoušel párkrát, tak bych na to přišel taky. Možná to grilování by mu bralo hodně, no. Já jsem mu chtěl furt zabít ty chapadla. A pak jsem zjistil, že možná to ani není potřeba, no. Tak nevím. Jestli jde zabíjet rovnou ta hlava, tak by šel ugrilovat. Těma bleskama, možná. No, ale když se potom připojím přes ten kód, co jsem si tady napsal, už potřebovat nebudu, tak mi přišlo, že to je, ale ono je to asi na schvál, no ne asi. Že mi to sebere ten level, nebo ty XP mi to sníží, než jsem měl. No a pak vlastně ty levely těžko doženu potom. Ale podle mě, já nevím, jestli to má vůbec nějaký extra význam, ty speciální pohyby. Za prvý mi to nešlo. Ten jediný, na který jsem se dostal, to byly dvě tlačítka a dolů. Ještě jednou se na to podívám. A podle mě to má být propadnutí plošinkou. Jako když můžu proskočit nahoru, tak tímhle můžu proskočit dolů. Ale prostě mi to nešlo. No, tady mám tři útoky. Nejvíce mi líbil ten útok dolů, šikmo. Tenhle ten, protože je rychlej. No a teď? No, voba a dolů. To prostě nedělalo. A nebo to má dělat něco jiného někde jinde, já nevím co, takže nevím. No, tady kop a z otočky kop. To nevím, kdo by na to čekal teda, který nepřítel. On je to tady ale asi zpomalený ještě, než je to v reálu. No, tohle radši ani neukázali, no, na levelu 6. Zbláznili, jsem se nedostal ani na třetí, ne? Na level 7. No, ale zas to motivuje toho hráče hrát od začátku. V kuse. A ne se pořád jenom připojovat a druhý den to zkusit tam, kde skončil. Ale zase hezky od začátku, abych si nabral všechny levely. A tím pádem byl silnější. No ale nevím, jestli bych to nějak využil, tyhle ty speciální útoky. Já bych ocenil trošku lepší ovládání. No jako problém s tím není, ale jsou tam dva problémy. Za prvý, jak je to všechno jako zpomalený. Za prvý to chození i to kopání nebo útočení celkově, že to zkrátka chvíli trvá. A jak jsem říkal, když si to rozmyslím, tak mám smůlu. Už jako dopředu vidím, teď jsem kopnul na špatnou stranu, chci se otočit a už vidím, že to nestihnu a že on mě trefí. Už to vidím dopředu. A nic s tím nejde dělat. A druhá věc je ta s těma skluzama. To mi přímo vadilo. Ale ten skluz je dobrá věc. Za prvý trošku mi vadilo to, že se může házet jenom když se rozeběhnu a dám dolů a zmáčknu, tak pak udělá skluz. Ale když už jsem na zemi a dám šikmo dolů, zmáčknu, tak nic. Takže to je takový trošku komplikovanější, ale to bych ještě pochopil. Ale asi by to bylo potom moc zbytečně jednoduchý, když nevím, no.
Podle mě by to bylo spíš hratelnější. No ale to, že to ty skluzy dělá, i když já nechci, což je logický, že oni se dělají, že dám šikmo dolů a zmáčknu. No. A když já chci přijít k někomu, sednout si a kopnout ho spodní nohou, tak vlastně udělám to samý, že jo. Protože jdu a dám dolů. Takže to je vlastně šikmo. I když už ale doprava vlastně nedržím, takže by to nemělo být, tak nevím, proč to dělá. Možná je to udělané tak, aby to šlo líp, aby se to líp házelo a pak se to děje i teď, tak nevím. No takže kolikrát se mi stalo, že jsem chtěl se jenom skrčit a kopnout šikmou nohu a udělal jsem skluz a tím pádem jsem vjel do těch nepřátel tam. No, a dělo se mi to opakovaně, takže to je škoda. A přitom ten útok je dobrý jinak, když ho to dělá, když chci. Takže za mě pěkná hra teda. Já jsem si myslel, že to bude Kung Fu Master, to je něco jiného. Jenom s jiným názvem teda. Ale jak jsem to viděl, jak se tam rozpadávají ty nepřátelé na ty tři bonusy, tak jsem si vzpomněl, že jsem si to právě chtěl zahrát. A proto tam mám ten rekord. Protože jak jsem přidával tyhle hry na Rotax Mame, tak mě to zaujalo a chtěl jsem si to vyzkoušet ještě a dostat se dál. Tak proto tam mám ten rekord, že jsem to ještě hrál. Ale vůbec nevím, jsem se asi dostal do druhého levelu. Protože tam dál, jak jsem na začátku už trošku zakys, tak tam jsem si to vůbec nepamatoval. No tak dostal jsem se dál, zakysnul jsem, ale ještě bych měl nápady, co tam zkoušet. No. Takže za mě super hra. No, byla to teda hra na přání od Martina tady. Takže to bylo bez losování. A bavilo mě to, no. Takže paráda, klidně bych to hrál, ještě se snažil dál, teda. Ale nevím, teda u té chobotnice nebo u toho krakena. Jediný, co bych tam chtěl zkusit, je vlíct tam a ugrilovat ho tím bleskem. Hned, bez těch zabíjení těch chapadel. To by podle mě asi nešlo, protože na začátku, jak je tam ta... No, v druhém levelu to je, myslím. Jak je tam ta ženská s těma psama, tak taky nejde zabíjet, dokud nezabiju ty psy okolo. A až potom jde zabíjet. Takže podle mě to bude stejný, takže budu muset zabít chapadla a potom bych ho ugriloval. Takže takhle by to možná taky šlo, kdybych ty chapadla zabil ručně, což jsem se teď snažil, ale nešlo. A potom házet ty blesky, když vyjede s tou hlavou. A to bych hodil tak dva blesky, no. To by mi taky nepomohlo. Taky by mohlo být trošku víc zvýrazněný to, do čeho mám vlastně kopat. Nebo aspoň když už tam kopnu, aby se to zvýraznilo, nějak by to bliklo nebo něco. Protože takhle opravdu nevím, do čeho. Já jsem myslel, že do oka, to nic nedělalo. Taky tady náhodně padají ty koule, já tam musím mezi to skočit a doufat, že mě to netrefí. No, tak to je blbý. Ale stejně furt si myslím, že jsem to nějak, něco jsem tam dělal blbě, že ten útok a na ty bose, že se musí jinak. Je to nějaký podezřelý, mi to připadá. Tak dobrý, tak příště zase u jiný hry.